Megré je vystrašený. Kapitola první Vláček v dešti Mezi dvěma nádražíčky, o níž by nemohl říci, jak se jmenovala, a z níž v temnotě takřka nic nezahlédl, snad jen šňůry deště před velikou lampou a obrysy lidí tlačících vozíky, položil Megré s čista jasná otázku, co tu vlastně pohledává. Možná, že se na chviličku zdříml v přetopeném oddělení. Zřejmě však nestratil vědomí úplně, protože věděl, že je ve vlaku. Vnímal jeho monotónní rámusení. Byl by přísahal, že nepřestal pozorovat v temné rozloze polí tu a tam ozářená okna statků na samotě. To všechno spolu se zápachem sazí, který se mísil s pachem jeho promoklých šatů, bylo skutečné. A také pravidelné mumlání hlasu v sousedním oddělení, ale ztrácelo to jaksi aktuálnost. Nemělo to už své správné místo v prostoru, natož v čase. Mohl být někde jinde, v jakémkoliv vláčku projíždějícím širokou krajinou, a mohl být patnáctiletým megretem, který se vracel v sobotu ze školy přesně takovým osobním vláčkem se starodávnými vagóny jejíž přepážky skřípaly při každém zatáhnutí lokomotivy, se stejnými hlasy za noci na každé zastávce, stejnými lidmi, kteří pobíhali uspěchaně kolem poštovního vozu, stejným zapískáním přednosti stanice. Pootevřel oči, zatáhl z dýmky, která mu vyhasla, a jeho pohled utkvěl na muži sedícím v druhém rohu oddělení, ten by se byl mohl nacházet když kdysi ve vlaku, který ho vezl zpátky koci. Byl by mohl být hrabětem nebo majitelem zámku, důležitou osobností nějaké vsi nebo městečka. Měl na sobě sportovní oblek ze světlého tvídu a pláž do deště, jaké výdáme jen v určitých, velmi drahých obchodech. Jeho klobouk byl zelený, myslivecký, s maličkým bažantím peříčkem zastrčeným za, za stužku. Navzdory horku se nesundal světlé rukavice, protože tihle lidé se nikdy nesvlékají rukavice ve vlaku nebo v autě. A přestože pršelo, na jeho nablízkaných botách nebyla ani stopa po blátě. Mohlo mu být 65 let, byl to už starý pán. Není zvláštní, že muži v tomto věku věnují tolik péče i nejmenším podrobnostem svého vzhledu, a že ještě neomrzelo hrát si na něco lepšího, než jsou obyčejní smrtelníci? Měl pleť na nádechu, charakteristického pro tyto typy, a stříbrobílý knírek, v němž se rýsoval žlutý kroužek od doutníků. Jeho pohled však nevyzařoval naprostou jistotu, jakou by měl. Pozoroval ze svého koutku Megreta, který na něho rovněž vrhal kradmé pohledy, a dvakrát, třikrát už málem promluvil. Vlak se znovu rozjel, špinavý a mokrý, v temném světě protkaném jen tu a tam, velmi sporadicky, roztroušenými světelky. A někdy při jízdě ve stejné úrovni bylo možno zahlédnout postavu na kole, čekající, až vlak přejede. Pocitoval Megré smutek. Bylo to mnohem neurčitější. Necítil se tak docela ve své kůži. A především ty poslední tři dny příliš pil, protože to bylo nutné, ale bez potěšení. Zúčastnil se Mezinárodního policejního sjezdu, který se tohoto roku konal v Bordeaux. Byl duben. Když opouštěl Paříž, kde zima byla dlouhá a jednotvárná, zdálo se, že jaro je přede dveřmi. Ale v Bordeaux celé tři dny pršelo a studený vítr lepil šaty na tělo. Pár přátel, s kterými se obvykle na těchto sjezdech setkával, jako Mr. Pike, tam s chodou okolností nebylo. Jako by si byla každá země umanula vyslat jen mladé muže od 30 do 40 let, které jak těživ neviděl. Všichni k němu byli velice milí, velice úctiví, jako k staršímu člověku, kterého si vážíme, i když si říkáme, že je to už odbytá veličina. Nenamlouval si jen něco? Nebo ho rozladil ten déš, který nebral konce a všechno to víno, které museli vypít ve sklapích, kam je pozvala obchodní komora? Máš se dobře? Zeptala se ho žena po telefonu. Odpověděl zabručením. Snaž se trochu si odpočinout. Připadal se mi unavený, když si odjížděl. Každopádně přijdeš aspoň na jiné myšlenky. Nenastedni, Možná, že se cítí z čistá jasna starý. Ani jejich diskuze, které se téměř vždy týkaly nových vědeckých postupů, ho nezaujaly. Slavnostní večeře se konala včera večer. Dnes ráno bylo poslední setkání, tentokrát na radnici, a oběd při něm se hodně pilo. Slíbil Šabotovi, že využije toho, že nemusí být v Paříži dříve jak v pondělí ráno a zajede ho navštívit do Fontiné le -Conte. Ani šabo nemládl. Byli si přátelé, když studoval dva roky medicínu na univerzitě v Nont. Šabo, ten studoval práva. Bydleli v jednom penzionu. Dvakrát či třikrát jel s přítelem k jeho matce do Fontiné. A potom za celá ta léta se viděli snad všeho všudy desetkrát. Kdy pak mě přijedeš pozdravit do Vondé? Paní Megretová se do toho vložila. Proč pak bys nenavštívil svého přítele Šabota, až se budeš vracet z Bordo? Už dvě hodiny měl být ve Fontine. Spletl si vlak. V Nioru, kde dlouho čekal a popíl malé skleničky v čekárně, si rozmýšlel nemáli zatelefonovat, aby pro něho Šabo přijel vozem. Nakonec to neudělal, protože kdyby pro něho žil jen přijel, Trval by na tom, aby se Megré ubytoval u něho, a komisař strašně nerad u někoho přespával. Ubytuje se v hotelu a teprve odtamtud zatelefonuje. Tuhle zajíšku neměl dělat, mohl ty dva volné dny strávit pěkně doma na bulváru Richard Lenoir. Kdo ví, možná, že v Paříži už nepršelo a přišlo konečně jaro. Tak vás tedy zavolali, tralo sebou. Aniž si toho byl vědom, pozoroval zřejmě dál kradmo spolucestujícího a ten se rozhodl ho oslovit. Zdálo se, že je nad tím sám v rozpacích. Usoudil, že musí do hlasu vložit jistou ironii. Promiňte? Říkám, že jsem tušil, že se obrátí na někoho jako jste vy. Potom, když se Megre stále ještě tvářil nechápavě. Jste přeci komisař Megre. Spolucestující se stal opět společenským člověkem. Nadzvedl se na lavici, aby se představil. Vernu de Corson. Těší mě. Hned jsem vás poznal, protože jsem často viděl vaši fotografii v novinách. Způsob, jakým to říkal, budil dojem, že se omlouvá za to, že patří k lidem, kteří čtou noviny. To se vám musí stávat často. Co? Že vás lidé poznají. Megre nevěděl, co na to říci. Nestal ještě pevně oběma nohama ve skutečnosti. Pokud šlo o jeho souseda, perli se mu na čele kapičky potu, jako kdyby se byl přivedl do situace, o níž nevěděl, jak se z ní sectí dostat. To můj přítel Žilien vám telefonoval. Mluvíte o Žilienu Šabotovi? Vyšetřující souce. Jen se divím, že se mi o tom vůbec nezmínil, když jsem ho dnes ráno potkal. Stále nechápu. Vernu de Corson na něho pohlédl pozorněji, se svráštěným obočím. Chcete říct, že je to náhoda, že jedete právě teď do Fontené le Comte? Nejedete k Žilienu Šabotovi? Ano, ale... Z čista jasná Megre zrudl, dopálený sám na sebe, protože poslušně odpovídal, právě tak se kdysi počínal vůči lidem typu jeho spolucestujícího, lidem ze zámku. Divné, ne? Podotkl muž ironicky. Co je divné? Že komisař Megre, který bez pochyby nikdy nevkročil do Fontyne, to vám řekli? Předpokládám to. Každopádně vás tam nebylo často vidět, a nikdy jsem neslyšel, že by se o tom někdo zmínil. To je zvláštní, říkám si, že byste se tam objevil právě v okamžiku, kdy úřední činitelé jsou vzrušeni tou nejneuvěřitelnější záhadou. Megré škrtl zápalkou a zabafal několikrát krátce z Studoval jsem nějaký čas žil jenem šabotem. Poznamenal klidně. Už několikrát jsem byl hostem v jeho domě v ulici Klemonco. Opravdu? studeně potvrdil Opravdu. V tom případě se jistě uvidíme zítra večer doma u mě v Rablézově ulici, kam Šabo chodí každou sobotu hrát bridge. Poslední zastávka před Fontené. Vernou de Corso neměl zavazadlo jen aktovku z kaštanově hnědé kůže, která ležela vedle něho na lavici. To jsem zvědavý, jestli přijdete té záhadě na klou. Ať už je to náhoda nebo ne, šebo má štěstí, že jste tady. Jeho matka ještě žije? Je stále jako rybička. Muž stal, aby si zapnul pláž do deště, popotáhl rukavice, narovnal si klobouk. Vlak zpomaloval, přibývalo světel, a po nástupišti se rozbíhali lidé. Těší mě, že jsem vás poznal. Řekněte Šabotovi, že doufám, že přijdete zítra večer s ním. Megre se spokojil s přikývnutím místo odpovědi, otevřel dvířka, chopil se zavazadla, které bylo těžké, a zamířil k východu, nedívaje se cestou po lidech. Šaboho ho nemohl čekat u tohoto vlaku, kterým jel čirou náhodou. U východu z nádraží pohlédl Megré na dlouhou ulici republiky, kde lilo jako z konve. Tak si, pane, přikývl. Hotel Francie? Řekl opět ano a zabořil se mrzutě do vozu. Bylo teprve devět hodin večer, ale ve městě už nevládl žádný ruch. Jen dvě, tři kavárny zůstaly ještě osvětlené. U dveří hotelu Francie stály dvě palmy v dřevěných soudečcích natřených na zeleno. Máte pokoj? Jednolůžkový? Ano, jestli je to možné, rád bych něco snědl. V hotelu byla ustlumená na noc světla, jako v kostele na nešporách. Bylo třeba jít se zeptat do kuchyně a rozsvítit dvě, tři lampy v jídelně, aby nemusel nahoru do pokoje umyl si ruce u porcelánového umyvadla na zdi. Bílé víno? Bylo mu na nic ze všeho toho bílého vína, které musel v Bordo vypít. Nemáte pivo? Jenom lahvové? V tom případě mi dejte obyčejné červené víno. Ohřáli mu polévku a nakrajeli šunku. Ze svého místa viděl, jak někdo vešel, celý zmáčený, do hotelu a protože tam nenašel nikoho, na koho by se mohl obrátit, vrhl pohled do jídelny. Zdálo se, že se uklidnil, když zahlédl komisaře. Byl to zrzavý mládenec okolo čtyřicítky s naducanými červenými tvářemi a s fotoaparáty zavěšenými přes rameno béžového kabátu do deště. Třepal kloboukem, aby z něho vytřásil vodu a přistoupil blíž. Tedy především, Dovolíte, abych si udělal snímek? Jsem zdejší dopisovatel Kvesty Claire. Zahlédl jsem vás na nádraží, ale nedostal jsem se k vám včas. Tak vás tedy zavolali k objasnění případu Corson? Záblesk, cvaknutí. Komisař Feron nám o vás neřekl, ani vyšetřující souce. Nejsem tady kvůli případu Corson. Zrzek se usmál zasvěceným úsměvem člověka, který ví své a který se nedá nic namluvit. Zajisté. Jak to zajisté? Nejste tu oficiálně, chápu. Přesto ale? Přesto nic. Důkazem je, že Feron mi řekl, že už letí. Kdo je Feron? Policejní komisař ve Fontiné. Když jsem vás zahledl na nádraží, běžel jsem do telefonní budky a zavolal jsem mu. Řekl mi, že se sejdeme tady. Tady? Samozřejmě, kde byste se byl ubytoval? Megre dopil sklenku, otřel si ústa a zabručel. Kdo pak je ten Vernou de Corson, s kterým jsem jel z New Yorku? Byl skutečně ve vlaku. To je švagr. Čí švagr? Korsona, který byl zavražděn. V tom vešla do hotelu malá postavička s hnědou hřívou a okamžitě objevila oba muže v jídelně. Nazdar, Ferone, zvolal novinář. Dobrý večer, zdravím tě. Promiňte, pane komisaři, nikdo mi neohlásil váš příjezd, což vysvětluje, že jsem nebyl na nádraží. Právě jsem se chystal něco zakousnout po tom hrozném dnešku, když ukázal Nazarska. Hned jsem se sebral, říkal jsem tady tomu mladému muži. Prohlásil Megre, odstrkuje přitom talíř a chopil se dýmky. Že nemám nic společného s vaším případem, Corson. Jsem ve fontiné čirou náhodou, aby stiskl ruku svému starému příteli Šebotovi. Víš, že jste tady? Asi na mě čekal u vlaku, který přijíždí ve čtyři hodiny. Když se mě nedočkal, Řekl si zřejmě, že přijedu až zítra, nebo že nepřijedu vůbec. Megre vstal. A teď, když dovolíte, mu zajdu popřát dobrou noc, než si půjdu lehnout. Policejní komisař i reportér, jeden jako druhý, se zdali být stejně vyvedeni z míry. Opravdu nic nevíte? Dočista nic. Nečetl jste noviny? Už tři dny nám pořadatelé sjezdu a obchodní komora v Bordeaux k tomu neposkytli jedinou volnou chvilku. Podívali se po sobě nevyřícně. Víte, kde souce bydlí? Ale ovšem, hleda, by se město od mé poslední návštěvy u něho změnilo. Nemohli se odhodlat ho opustit. Na chodníku postávali po jeho boku, každý z jedné strany. Pánové, Mám čest se s vámi rozloučit. Reportér naléhal. Nemáte žádné prohlášení pro questy, Claire? Žádné. Hezký večer, pánové. Pustil se ulicí republiky, přešel most a než došel až k Šabotovým, nepotkal téměř nikoho. Šabo obýval starobilý dům, který kdysi vzbuzoval obdiv mladého Megreta. Byl stále stejný, ze šedého kamene se čtyřmi schody u vchodu a vysokými okny s malým okenními tabulkami. Za clonami prosvítalo slabé světlo. Zazvonil a slyšel drobné krůčky po modrých dlaždících chodby. Ve dveřích se otevřela špehírka. Je pan Šabó doma? zeptal se. Kdo je to? Komisař Megre. To jste vy, pane Megrete? Poznal hlas Rózy služebné šabotových, která u nich sloužila už před třiceti lety. Hned vám otevřu, jen co odepnu řetěz. Současně zakřičal směrem dovnitř domu. Pane Želiene, to je váš přítel, pan Megre. Pojďte dál, pane Megrete. Pan Žilien šel odpoledne na nádraží. Byl zklamaný, že vás nenašel. Jak jste se sem dostal? Vlakem, Chcete říct, že jste jel večerním vlakem? Pootevřeli se dveře. V oranžovém snobku světla stál vysoký hubený muž, poněkud nahrbený, oblečený do domácího kabátku z hnědého sametu. To jsi ty, řekl. Ale ano, zmeškal jsem dobrý vlak, tak jsem jel špatným. Tvá zadla? Jsou v hotelu. Zbláznil ses? Budu pro ně muset poslat. Bylo dohodnuto, že budeš u nás. Poslyš, Žiliene. Bylo to zvláštní. Musel se nutit, aby osloval starého kamaráda křesním jménem a znělo to cize. I to tykání, kterému také nešlo samo od sebe. Pojď dál. Doufám, že se nevečeřel. Ale ano, v hotelu Francie. Mám říct paní? Zeptala se Róza. Megre zasáhl. Předpokládám, že uspí. Právě odešla nahoru, ale nejde si lehnout dříve, jak v jedenáct nebo o půlnoci. Já. To rozhodně ne. Zakazuji, abyste ji rušili. Uvidím tvou matku zítra ráno. Bude jí to mrzet. Megre si spočítal, že paní Šabotové je při nejmenším 78 let. Celkem za to litoval, že přišel. Přesto zavěsil svůj svrchník s těžklý deštěm na starodávný stojan a šel za Žilienem do jeho pracovny, zatímco Róza, která už překročila šedesátku, čekala na příkazy. Co si dáš? Skleničku likéru? Když chceš? Róza pochopila němý soucův pokyn a odešla. Vůně domu se nezměnila a to byla také věc, která vzbuzovala kdysi Megretovu závist – vůně dobře udržovaného domu, kde parkety jsou navoskovány a kde se dobře vaří. Byl by přísahal, že s jediným kusem nábytku nebylo hnuto. Posledce, se. Jsem rád, že tě vidím. Byl v pokušení říci, že ani šabot se nezměnil. Poznával jeho rysy, jeho výraz. Protože každý svým způsobem zastárl. Megre si sotva uvědomoval, jak na nich léta zapracovala. Přesto toho zarazilo co smdlého, váhavého, trochu ochablého, co u přítele nikdy nepozoroval. Byl už dříve takový, nebo si toho Megre jen nevšiml? Deutník? Na krbu byla celá hromada krabiček. Kouřím pořád dýmku. Pravda, zapomněl jsem. Já už dvanáct let nekouřím. Na příkaz lékaře? Ne, jednoho krásného dne jsem si řekl, že vyrábět kouř je hloupost a... vešla Róza s podnosem, na němž byla láhev pokrytá jemňonkým skletním prachem a jediná sklenka zbroušeného skla. Ty už taky ani nepiješ? Přestal jsem ve stejnou dobu, jen trošku vína zředěného vodou při jídle. Ale ty, ty ses nezměnil, myslíš? Zdá se, že se těšíš skvělému zdraví. Mám opravdu radost, že jsi přišel. Proč se netvářil úplně upřímně? Tak často se mi sliboval, že se tu stavíš a v poslední chvíli se vždycky omluvil, že se ti přiznám, že jsem s tím příliš nepočítal. Všechno je možné, jak vidíš. Co tvoje žena? Má se dobře. Nejela s tebou? Nemá ráda sjezdy. Měl dobrý průběh. Hodně se pilo, hodně se toho namluvilo a hodně jedlo. Já cestuju čím dál míň. Stíšil hlas, protože z horního patra bylo slyšet kroky. S matkou je to těžké. A pak nemohu ji už nechávat samotnou. Je stále tak zdravá? Nemění se, jen jí trochu slábne zrak. Trápí ji, že už nenavlékne jehlu, ale za nic nechce nosit brýle. Bylo snad, že myslí na něco jiného, když hleděl na Megreta tak trochu stejným způsobem, jakým se na něho díval ve vlaku Vernou de Corson. Jsi informovaný? O čem? O tom, co se tu děje. Už skoro týden jsem nečetl noviny, ale jel jsem s nějakým Vernou de Corsonem, který tvrdil, že je tvým přítelem. Iber? Nevím, asi tak pětašedesátník. To je Iber. Z města jsem nedoléhal žádný hluk. Bylo slyšet jen déšť, čukající na okení tabulky a občas zapraskala v krbu polena. Už otec na Šabota byl vyšetřujícím soudcem ve Fontiné le a pracovna se nezměnila, když se v ní usídlil jeho syn. V tom případě ti asi vyprávěli. Skoro nic. Jeden novinář se na mě vrhl se svým fotoaparátem výdelně hotelu. Zrzavý? Ano. To je Lomel. Co ti povídal? Byl přesvědčený, že jsem tady proto, abych se zabýval nevím jakým případem. Než jsem mu to mohl vymluvit, byl tam už i policejní komisař. Zkrátka v téhle chvíli ví už celé město, že jsi tady. Mrzí mě to. Šabot jen tak tak potlačil zaváhání. Ne, jen... Jen co? Nic, je to velice komplikované. Nikdy jsem nežil na malém, podprefekturním městě, jako je Fontenay. Vždyť víš, že jsem žil víc jak rok v Lusonu. Tam se nevyskytl případ toho druhu, jaký mám teď na krku. Vzpomínám si na jistou vraždu v Egvionu. To je pravda, zapomněl jsem. Šlo právě o případ, při jehož vyšetřování byl Megré nucen zatknout jako vraha bývalého souce, kterého všichni považovali za naprosto bezúhoného. Přece jen to není tak zlé. Uvidíš zítra ráno. Moc bych se divil, kdyby se k nám nepřihnuli paříští novináři hned prvním raním vlakem. Vražda? Dvě. Švagr Vernua de Corsona? Tak vidíš, že jsi informovaný. To je všechno, co mi pověděli. Jeho švagr, ano, Robert de Corson, který byl zavražděn před čtyřmi dny. Už to samo o sobě by stačilo vyvolat rozruch. A předevčírem to byla zase vdova Žibónová. Kdo je to? Nikdo důležitý. Naopak, stará žena, která žila sama na konci ulice Delože. Jak spolu ty dvě vraždy souvisí? Obě byly spáchány stejným způsobem, bez pochyby stejnou zbraní. Revolverem? Ne, předmětem, který způsobil pohmoždění, jak uvádíme v hlášeních kus oloviné trubky nebo nějaké nářadí, něco jako je francouzský klíč. To je všechno? Není toho dost? Pst. Dveře se tiše otevřely a vešla docela maličká, hubenoučká, černě oblečená žena s napřeženou rukou. To jste vyšel si? Kolik let už ho nikdo takhle neoslovil? Syn byl na nádraží. Když se vrátil, tvrdil, že už nepřijedete a já šla nahoru. Nedali vám večeři? Večeřel v hotelu, maminko. Jak to v hotelu? Ubytoval se v hotelu Francie, nechce. To tedy ne. Nedovolím vám, abyste. Podívejte se, paní Šabotová. Bude rozhodně lepší, když zůstanu v hotelu, tím spíš, že novináři jsou mi už v patách kdybych přijal vaše pozvání, zítra ráno, ne-li hned teď večer, by vám tu nepřestávali drnčet u dveří. A bude ostatně také lepší, když si nebudou myslet, že jsem tu na žádost vašeho syna. To bylo v podstatě to, co souce pálilo a Megretovi to potvrdil výraz jeho tváře. Budou to říkat tak jako tak. Popřu to. Tenhle případ nebo spíš případy, se mě netýkají. Nemám vůbec v úmyslu zabývat se jimi. Obával se Šabo, že se zamíchá do něčeho, po čemu nic není? Nebo si říkal, že by ho Megré svými, někdy tak trochu své ráznými metodami, mohl přivést do choulostivé situace? Komisař přijel nevhod. Přemýšlím, maminko, jestli Megré nemá pravdu. A obrácen k svému starému příteli. Sám vidí, že nejde o běžnou záležitost. Robert de Corson, který byl zavražděn, byl známá osobnost, více či méně spřízněný se všemi význačnými rodinami v kraji. Jeho švagr Vernu je také důležitá osoba. Po první vraždě se začaly šířit řeči, pak byla zavražděna vdova Žibonová a to dalo řečem trochu jiný směr, ale. Ale? Je těžké to vysvětlit. Policejní komisař vede pátrání. Je to poctivý člověk, který zná město, i když je z jihu, z Árle, tuším. Kriminalista z je tu taky. A pokud jde o mne, stará paní se posadila jako na návštěvě na krajíček židle a naslouchala svému synovi jako kázání při velkém ši. Dvě vraždy během tří dní, to je trochu moc na město s osmi tisíci obyvateli. Někteří lidé dostali strach. To není jen tím deštěm, že dnes večer není na ulici ani noha. Co si myslí obyvatele města? Někteří soudí, že jde o šílence. Nedošlo ke krádeži? Ani v jednom z obou případů. A v obou případech si vrah mohl otevřít dveře, aniž zbudil u svých obětí podezření. To je stopa, dokonce takřka jediná, kterou máme. Žádné otisky? Žádné. jedná -li se o šílence, dopustí se bez pochyby dalších vražd. Vidím. A co ty? Co ty si myslíš? Nic, pátrám, jsem znepokojený. Čím? Na to, abych to mohl vysvětlit, je to ještě příliš nejasné. Nesu velikou odpovědnost. Vykládal to způsobem sklíčeného úředního činitele. A byla to skutečně úřední osoba, kterou měl teď Megré před sebou. Maloměstský úředník, který žije v hrůze, aby se nedopustil chybného kroku. Stal se komisař s přibývajícími léty také takovým? Kvůli příteli pocítil, že stárne. Tak si říkám, jestli bych neudělal líp, kdybych se vrátil nejbližším vlakem do Paříže, Konec konců jsem jel přes Fontiné, jen abych ti stiskl ruku. Což jsem učinil. Moje přítomnost tady by ti mohla způsobit komplikace. Co tím chceš říct? První šabotovou reakcí nebyl protest. Už zrzek a policejní komisař jsou přesvědčeni, že jsi mě zavolal na pomoc. Budou tvrdit, že máš strach, že se nevíš rady, že... Ale ne, Souce chabě odmítl tuto myšlenku. Nedovolím ti odjet. Mám přece právo sejít se s přáteli, kdykoliv se mi zachce. Syn má pravdu, žil si. A já si myslím, že je třeba, abyste se ubytoval u nás. Megre má radši volnost pohybu. Nemám pravdu? Mám své zvyky. Nenaléhám. Přesto bude lepší, když zítra ráno odjedu. Šabo se možná chystal souhlasit. Ozvalo se zvonění telefonu a jeho zvuk nebyl jako kdysi, byl ze Dovolíš? Šabo zvedl sluchátko. Vyšetřující souce Šabo u aparátu. Způsob, jakým to říkal, byl dalším příznakem a Megre potlačil s námohou úsměv. Kdo? Ach ano, poslouchám Ferone. Cože? Gobiár? Kde? Na rohu Martova pole a ulice? Hned přijdu. Ano, je tady. Nevím. Ať se ničeho nedotýkají, než přijdu. Matka na něho hleděla s rukou na hrodi. Zase? Vykoktala. Přikývil. Gobiár. Megretovi vysvětlil. Starý ochmalka, kterého zná ve fontyně kde protože skoro celé dny chytá ryby na udici poblíž mostu. Právě ho našli na chodníku mrtvého. Zavražděn? Rozbitá lepka jako u těch dvou, pravděpodobně týmž nástrojem. Stal, otevřel dveře, sundal ze stojenou starý trenčkot a zdeformovaný klobouk, který si zřejmě bral jen do deště. Jdeš? myslí, že má mít s tebou? Teď, když se ví, že jsi tady, by se divili, proč jsem tě nevzal sebou. Dvě vraždy to bylo hodně. Třetí už vyvolá v městě zděšení. Když odcházeli, malá nervózní ruka chytila Megreta za rukáv a stará maminka mu zašeptala do ucha. Dávejte na něho dobrý pozor, žil si. On je tak svědomitý, že si neuvědomuje nebezpečí. Kapitola 2. Kůžkař Při takovém stupni vytrvalosti a prudkosti déšť už nebyl jen deštěm. Vítr byl ledovým vychrem. Stávalo se to čerou zlomyslnosti živlu a Megreta před chvílí na špatně chráněném nástupišti nádraží v Nioru, utrmáceného touto zimou, jejíž poslední křeče nebrali konce, Napadlo srovnání se zvířetem, které nechce umřít a kouše zuřivě do posledního okamžiku. Nemělo už význam chránit se. Voda nepadala jen z nebe, ale i z okapů ve velkých studených kapkách. Stékala po domovních dveřích, podel chodníků se valily potoky s hukotem bystřiny. Šude samá voda na obličej, za krkem v botách, ba i v kapsách oblečení, které nestačilo vyschnout mezi dvěma pochůzkami. Kráčeli mlčky proti větru, na ku předu. Souce ve svém starém kabátu do deště, jeho šosy pleskaly jako prapor. Megre ve svrchníku, který vážil 100 kilogramů. A po několika krocích zhasl se zasečením tabák v komisařově dýnce. Sem tam bylo vidět osářená okna, ale nebylo jich mnoho. Za mostem přešli okolo oken kavárny u pošty a uvědomili si, že se na ně lidé dívají přes záclony. Když se vzdáleli, otevřeli se dveře a slyšeli za sebou kroky a hlasy. K vraždě došlo nedaleko odtud. Ve Fontiné není nikdy nic příliš daleko a proto je zbytečné vytahovat vůz garáže. Doprava zahýbala krátká ulice spojující ulici Republiky s Martovým polem. Před třetím nebo čtvrtým domem postával na chodníku hlouček u reflektoru sanitky. Někteří drželi v rukou kapesní svítilny. Od hloučku se odpoutal mužíček, komisař Feron, který málem provedl hloupost, že by se byl obrátil na Megreta místo na šabota. Telefonoval jsem vám okamžitě z kavárny u pošty. Zavolal jsem také prokurátorovi. Tělo leželo napříč chodníku, jedna ruka vysala do stružky a mezi černými střevíci a lemem kalhot bylo vidět světlou kůži. Gobiár, mrtvý, neměl ponožky. Jeho klobouk ležel metr od něho. Komisař zamířil svou baterku na jeho obličej a když se Megre sklonil zároveň se soudcem, zablesklo se, ozvalo se cvaknutí a potom hlas zrzavého novináře, který se ptal – ještě jednou, prosím vás, pojďte blíž, pane Megrete. Komisař se zabručením ucouvil. Dvě, tři osoby vedle mrtvoly na něho hleděly, a kus zdále, ve vzdálenosti pěti nebo šesti metrů, byla další, mnohem početnější skupinka, která se tlumeně bavila. Šebol se vyptával úředním, ale zároveň rozčeleným tónem: Kdo ho našel? a Feron ukázal na jednu z nejbližších postav. Doktor Vernu, patřil tenhle také k rodině muže z vlaku? Pokud se to ve tmě dalo posoudit, byl mnohem mladší, snad 35 let. Byl vysoký, s podlouhým citlivým obličejem a měl brýle, po nich stékaly dešťové kapky. Šabo a on si podali ruce o ním bezděčným způsobem lidí, kteří se vídejí denně ba dokonce několikrát za den. Doktor vysvětloval tlumeným hlasem. Šel jsem k příteli na druhé straně náměstí. Zahlédl jsem něco na chodníku. Schýbil jsem se. Byl už mrtvý. Abych nestrácel čas, rozběhl jsem se do kavárny u pošty, odkud jsem zatelefonoval komisaři. Do světelného okruhu elektrických lamp vstupovaly další tváře, jedna po druhé. Štráfované deštěm, který kolem nich vytvářel aureolu. Ty jsi tady, Žisie? Stisk ruky. Tihle lidé se navzájem znali jako žáci jedné třídy ve škole. Byl jsem zrovna v kavárně. Hráli jsme bridge a šli jsme sem všichni. Souce se si vzpomněl na Megreta, držícího se stranou, a představil je. Můj přítel, doktor Žisie, komisař Megre. Ži si je vysvětloval. Stejný způsob jako u těch dvou. Prudká rána na temeno lebky. Tentokrát sklouzá zbraň lehce doleva. Gobiár byl také napaden ze předu a vůbec se nepokusil o obranu. Opilí? Stačí se schýbnout a přičichnout si. V tuhle dobu ostatně, no vždyť ho znáte. Megre je roztržitě poslouchal. Lomel, ryšavý novinář, který právě udělal druhý snímek, se ho pokoušel otáhnout stranou. Co komisaři vrtalo hlavou, bylo dost těžko definovatelné. Menší s obou hloučku, ten, který se držel poblíž mrtvoli, se zdal být složen jen z lidí, kteří se znali a patřili k určitému prostředí. Soudce, oba lékaři, lidé, kteří zřejmě před chvílí hráli bridge s doktorem Žiziem. Všichni patrně byli významnými místními osobnostmi. Druhá skupina dál od světla nezachovávala stejné mlčení. Přesně vzato, aniž je projevila, jako by z nich číšelo určité nepřátelství. Ozvali se dokonce dva, tři pošklepky. Za sanitkou právě zasvětlo tmavé auto a z něho vystoupil muž, který se zarazil, když poznal Megreta. Vy jste tady, šéfe? Zdálo se, že mu setkání s komisařem není právě po chuti. Byl to Šabiron, inspektor z Pátračky, patřící už několik let k brigádě v poatie. Oni vás zavolali? Jsem tu náhodou. Tomu se říká přijít jako na zavolanou, co? I on se vysmíval. Byl jsem na oblíce města se svou károu, což vysvětluje, že to chvíli trvalo, než jsem dostal zprávu, kdo je to? Feron, policejní komisař, mu vysvětlil. Jistý gobiár, chlapík, který obchází fontine jednou nebo dvakrát do týdne, aby se sbíral králičí košky. Vykupuje taky hovězí a beraní kůže na městských jatkách. Má káru a starého koně a bydlí v baráčku za městem. Většinu času tráví rybařením u mostu a používá těch nejhnusnějších návnad mozku, slepičích střev, sedlé krve. Chabiron musel být rybař. Chytí něco? Je skoro jediný, kdo něco chytí. Večer chodí z bystra do bystra. V každém vypije půl litru červeného, dokud nemá dost. Žádná výtržnost? Nikdy. tý? Žije sám s koněm a spoustou koček. Šabiro se obrátil k Megretovi, co si o tom myslíte, šéfe? Nemyslím se nic. Tři vraždy v jediném týdnu? To není špatné na takové hnízdo, jako je tohle. Co s tím uděláme? Zeptal se Feron Souce. Myslím, že není nutné čekat na prokurátora. Nebyl doma? Ne, jeho žena se pokouší ho sehnat po telefonu. Myslím, že tělo může být odvezeno do márnice obrátil se na doktora Vernua. Nic jiného jste neviděl? Nic nezaslechl? Nic. Šel jsem rychle s rukama v kapsách. Málem jsem o něho zakopl. Váš otec je doma? Vrátil se dnes večer z Niortu, když jsem odcházel večeřel. Pokud Megré mohl vyrozumět, byl to syn Vernua de Corsona, s kterým cestoval váčkem. Vy tam můžete to odvést? Novinář se držel Megreta. Budete se tím tentokrát zabývat? Ovšem, že ne. Ani soukromně? Ne. Vy nejste zvědaví? Ne. Myslíte si taky, že jsou to zločiny šílence? Šebo a doktor Vernu, kteří to zaslechli, na sebe pohlédli, Opět s o ním výrazem lidí patřících k jednomu klanu, kteří se znají tak dobře, že se obejdou bez slov. Bylo to přirozené, existuje to všude, nicméně zřídka kdy měl Megre tak silný dojem spiklenectví. Na takovém malém městě jsou zkrátka významné osobnosti, kterých není mnoho a ty se shodou okolností potkávají, byť jen na ulici několikrát za den. A pak jsou tu ostatní, například ti, kteří se drželi pohromadě stranou a nevypadali spokojeně. Aniž se komisař na cokoliv zeptal, inspektor Šabiro mu vysvětlil. Přijeli jsme dva. Levraz, který jel se mnou, musel dnes ráno odjet, protože jeho žena čeká každou chvíli dítě. Dělám, co mohu. Zkoumám případ ze všech stran najednou. Ale při mě tyhle lidi k mluvení, byla to ona první skupinka, skupina významných osobností, na kterou ukázal bradou. Jeho sympatie platily viditelně těm druhým. Policejní komisař taky dělá, co je v jeho moci. Má jen čtyři strážníky, pracovali celý den. Kolik jich máte právě teď na obchůzce Ferone? Tři. Jako na potvrzení jeho slov zastavil u kraje chodníku cyklista v uniformě a střásal déš z ramen. Nic. Prověřil jsem totožnost půl tuctu lidí, které jsem potkal. Dám vám seznam. Všichni měli dobrý důvod být venku. Půjdeš ještě na chvilku ke mně? Zeptal se šabo Megreta. Zaváhal. Jestli to udělá, tak protože má chuť napít se něčeho na zahřátí a počítá s tím, že v hotelu už nic nedostane, Máme stejnou cestu, prohodil doktor Vernu. Hleda, že bych rušil? Vůbec ne. Měli teď vítr v zádech a mohli hovořit. Sanitka s gobiárovým tělem odjela a ve směru náměstí Vité bylo vidět její červené světlo. Vždyť já vás ani nepředstavil. Vernu je syn Iberta Vernua, s kterým se spotkal ve vlaku. Vystudoval medicínu, ale nevykonává praxi a zajímá se hlavně o výzkum. Výzkum. Zaprotestoval neurčitě lékař. Byl dva roky na praxi v St. Anne, Zajímá se vášnivě o psychiatrii a dvakrát nebo třikrát týdně dochází do blázince v Nioru. Myslíte si, že tyhle tři vraždy jsou dílem šílence? Zeptal se Megre spíše ze zdvořilosti. To, co mu bylo právě řečeno, nemohlo vzbudit jeho sympatie k Vernovi, protože amatéry neměl rád. Je to víc než pravděpodobné, neli jisté. Znáte blázny ve Fontine? Vyskytují se všude, ale nejčastěji se na ně přijdete teprve v okamžiku krize. Předpokládám, že by to nemohla být žena. Proč? Kvůli síle, s jakou byly údery po každé zasazeny. Nemůže být lehké zabít tímto způsobem při třech příležitostech hned na poprvé bez zasazení dalších ran. Tak především mnoho žen má stejnou sílu jako muži. Dále, když jde o šílence, byli už na místě. Nemáte co říct, Vernu? Zatím ne. Uvidím vás zítra? Skoro určitě. Šabou hledal v kapse klíč. V chodby se Megre i on otřepali, aby se třásli dež ze šatů a na dlaždičkách se hned objevily špinavé šmouhy. Obě ženy, matka i služebná, na ně čekali v příliš málo osvětleném salonku, jehož okna vedla na ulici. Můžete se jít lehnout, maminko. Teď v noci se nedá podniknout nic jiného, než požádat četnictvo, aby vyslalo valné muže na hlídky. Nakonec se rozhodla, že půjde nahoru. Mrzí mě to opravdu moc, že nespíte u nás, žil si. Slibuji vám, že zdržím-li se víc jak 24 hodin, o čemž pochybuji, využijí vaši pohostinosti. Byli opět v nehybném vzduchu pracovny, kde stála na své místě láhe v koněku. Megré si nalil a postavil se se skleničkou v ruce zády kohni. Cítil, že šabo není ve své kůži a že proto ho vzal zpátky sebou. Ze všeho nejdříve zatelefonoval soudce četnictvu. To jste vy, poručíku? Už jste spal? Hrozně mě mrzí, že vás ruším v tuhle dobu. Hodiny se zlatohnědým ciferníkem, na němž bylo ručičky sotva vidět, ukazovaly půl dvanácté. Ještě jedna, ano. Gobiár, tentokrát na ulici. A zepředu, ano. Už ho odvezli do Márnice. Žis je asi zrovna provádí pitvu, ale není žádný důvod, že by nám cokoliv osvětlila. Máte po muže? Myslím, že by bylo dobré, kdyby obcházeli město. Ani ne tak teď v noci, jako od časných raní hodin, abychom uklidnili obyvatelé. chápete? Ano, taky jsem to před chvílí pocítil. Děkuji, poručíku. Když pokládal sluchátko, zabručel. Příjemný chlapík, byl předtím v somoru. Zřejmě si uvědomil, co to znamená. Stále otázka klanu, ale chce zčervenal. Tak vidíš, dělám, co mohu. Musí ti to připadat dětinské. Máš z nás bez pochyby dojem, že táhneme do boje s dřevenými puškami. My ale nemáme k dispozici takovou organizaci, na jakou si zvyklí v Paříži například kvůli otiskům prstů, musím po každé přivolat experta z pojatie. A tak je to se vším. Místní policie je spíš zvyklá na drobné přestupky, než na zločiny. Odmlčil se a pak pokračoval. Byl bych si tak přál, když už mám jen tři roky do důchodu, abych neměl na krku takovýhle případ. Vlastně, vždyť jsme skoro stejně staří. Ty taky za tři roky. Já taky. Máš nějaké plány? Já dokonce koupil malý domek na venkově, na břehu Loary. Budeš se nudit. Ty se tu nudíš? To není to též. Já se tu narodil. Můj otec se tu narodil. Každého tu znám. Lidé se zdají být nespokojeni. Sotva si přijal a už si to zjistil? To je pravda. Myslím, že tomu se nedá zabránit. Jeden zločin to ještě ujde, zvlášť ten první. Proč? Protože šlo o Roberta de Corsona. Nebyl oblíbený? Soud se hned neodpověděl. Zdálo se, že volí slova. Ve skutečnosti ho obyčejní lidé málo znali, ale da odvidění. Ženatý? Děti? Starý mládenec. Originál, ale dobrý chlapík. Kdyby bylo zůstalo jen při něm, lidé by zůstali do chladní. Právě jen trochu zrušeníčka, jaké vždycky doprovází zločin. Ale ráz na ráz byla to stará Žibonová a teď Gobiár. Zítra čekám. Už to začalo. Co? Hlouček, který se držel stranou, obyčejní lidé, předpokládám, a ti, co přišli z kavárny u pošty, mi připadali spíš nepřátelští tak daleko to nejde. Nicméně, město je hodně doleva? Ano i ne, ale to není taky tak docela ono. Nemají rády Vernuovi? Řekl ti to? Aby získal čas, šabo se vyptával. Nesedneš si? Ještě skleničku? Pokusím se ti to vysvětlit. Není to snadné. Znáš Vonde? A třeba jen z toho slechu. Ti, o nich se mluvilo, bývali dlouho majitele zámku, hrabaty, vykomty, malými šlechtici, kteří žili mezi sebou a tvořili uzavřenou společnost. Existují dosud, skoro všichni jsou na mizině a takřka nic už neznamenají. Někteří z nich přesto chodí s nosem nahoru a lidé se na ní dívají s jistou útrpností, chápeš? V každém kraji je to tak. Teď zaujali jejich místa jiní. Vernu? Viděl si ho. Hádej, co dělal jeho otec. Nemám nejmenší potuchy. Obchodoval s dobytkem. Dědeček byl čeladínem. Vernův otec kupoval dobytek v kraji a honil ho v celých stádech podél cest k Paříži. Vydělal spoustu peněz. Byl to surovec, neustále poloožralý, ostatně umřel na delirium tremens. Jeho syn? Iber, ten z vlaku? Ano, poslali ho na gymnázium. Myslím, že studoval rok na univerzitě. V posledních letech života začal otec skupovávat statky a pozemky spolu s dobytkem a v tomhle řemesle Iber pokračoval. Zkrátka obchoduje s nemovitostmi. Ano, má kanceláře vedle nádraží, ten velký dům z kvádru. Tam bydlel, než se oženil. Oženil se se zámeckou dcerou? Svým způsobem ano, ale taky ne tak docela. Byla to Korsonová. Zajímá tě to? Samozřejmě. Uděláš si přesnější představu o městě. Korsonové se ve skutečnosti jmenovali Korsonové Lagrangeové. Na počátku to byly vlastně jen Lagrangeové, kteří připojili ke svému jménu jméno Corson, když koupili Corsonský zámek. To se stalo před třemi nebo čtyřmi generacemi. Nevím už, co zakladatel dynastie prodával. Bez pochyby dobytek, on taky, nebo staré železo. Ale v době, kdy na scénu vstoupil Iber Vernu, to bylo zapomenuto. Děti a vnuci už nepracovali. Robert de Corson, ten, co byl zavražděn, byl šlechtou uznáván a byl to nejkovanější znalec erbů v celém kraji. Napsal na toto téma několik děl. Měl dvě sestry, Isabel a Lucille. Isabel si vzala Vernua, který se v Turánu podpisoval Vernu de Corson. Sleduješ mě? Není to tak těžké. Předpokládám, že ve chvíli, kdy se uskutečnil tento snětek, to šlo s Korsonovými z kopce a byli bez peněz. Skoro. Zbýval jim hypotékami zadlužený zámek v Mervenském lese a palác v Rablézově ulici, který je nejkrásnějším domem ve městě a který už mnohokrát měl být zařazen mezi historické památky. Však vidíš. Iber Vernu ještě pořád obchoduje se statky? Má veliké závazky, Emílie, starší sestra jeho ženy, žije s nimi. Jeho syn Alan, lékař, se kterým se seznámil, odmítá vykonávat praxi a zabývá se výzkumy, které nic nevynášejí. Ženatý? Oženil se s tou slečnou dekadeju, to je opravdová šlechtična a porodila mu už tři děti. Nejmladší mu je osm měsíců. Žijí s otcem? Dům je dostatečně velký, O tom se přesvědčíš. Ale to není všechno. Kromě Aléna má i Ber dceru, Adeline, která se provdala za jistého palata, s kterým se seznámila o dovolené v Rojanu. Jaké má povolání, nevím, ale myslím, že je podporuje i bér Vernu. Nejčastěji žijí v Paříži. Čas od času se objeví na pár dní nebo na pár týdnů a domnívám se, že to znamená, že jsou na suchu. Už chápeš? Co mám chápat? Šabotův mrzutý úsměv připomněl Megretovi na vteřinu druhá z dávných časů. To je pravda. Mluvím s tebou, jako bys byl zdejší. Viděl Svernua. Je to ten největší snob ze všech šlechticů v kraji. Pokud jde o jeho ženu a její sestru, zdá se, že se překonávají v důvtipu, jak vzbudit nenávist obyčejných smrtelníků. Ti všichni tvoří klan. A ten klan se stýká jen s malým počtem lidí. Po druhé toho večera šabo zrudl. Je tomu tak, zašeptal tak trochu provinile. Takže Vernuové, Korsonové a jejich přátelé tvoří ve městě svět sám pro sebe. Uhodlos, vzhledem k svému postavení jsem nucen se s nimi stýkat. A celkem za to nejsou tak protivní, jak navenek vypadají například Iber Vernou, je ve skutečnosti člověk zavalený starostmi. Na to bych mohl přísahat. Je velice zámožný. Teď už méně, báříkám říkám si dokonce, je-li jim ještě vůbec, protože od té doby, co se nájemníci stali vlastníky statku, obchod z pozemky už není tím, čím býval. Ibera drtí závazky. Pokládá za svou povinnost živit všechny členy rodiny, pokud jde o Aléna, kterého znám líp, to je chlapec posedlý utkvělou myšlenkou. Jakou? Bude lepší, když to budeš vědět. Pochopíš okamžitě, proč jsme si právě před chvílí vyměnili, on a já, na ulici neklidný pohled. Řekl jsem ti, že otec Ibéra Vernoa zemřel na rum Tremens. Z strany, to je z Korsonových, to z předky nevypadá o nic lépe. Starý Korson spáchal sebevraždu za do záhadných okolností, které byly drženy v tajnosti. Iber měl bratra, Vazila, o něm se nikdy nemluví, a ten se zabil ve věku 17 let. Zdá se, že ať jdeme jak daleko chceme do minulosti, nacházíme v rodině blázny nebo výstřední lidi. Megre poslouchal, bafal lenivě za své dýmky. A občas močil rty ve skleničce. Z tohohle důvodu vystudoval taky Alen medicínu a šel na praxi do Anne. Říká se, a to je pravděpodobné, že většina lékařů se specializuje na choroby, jimiž se cítí ohroženi. pro pronásleduje pomyšlení, že patří k rodině bláznů. Podle něho je jeho teta Lusil poloviční blázen. Neřekl mi to, ale já jsem přesvědčen, že sleduje bedlivě nejen otce a matku, ale i své vlastní děti. Ví se to v kraji? Někteří lidé o tom mluví. Na malých městech se vždycky hodně mluví a s nedůvěrou o lidech, kteří nežijí tak docela jako ostatní. Mluvilo se o tom zejména po první vraždě. Šabo, po vteřině zaváhání, přikývil na souhlas. Proč? Protože se vědělo, nebo myslelo, že se ví, že Ber Vernu a jeho švagr Korson se nesnášejí. Možná také proto, že bydleli přímo naproti sobě. Stýkali se? Šebo se nepatrně usmál koutky úst. Říkám si, co si o nás pomyslíš? Nezdá se mi, že by se v Paříži mohly vyskytovat podobné situace. Vyšetřující soudce se zkrátka styděl za prostředí, které bylo tak trochu jeho, protože tu žil po celé roky. Povídal jsem ti, že Korsonové byli na mizině, když si Izabel vzala Ibera Vernua. A byl to Iber, který stanovil Robertovi roční důchod a Robert mu to nikdy neodpustil. Když byla řeč o něm, říkával ironicky můj švagr milionář, nebo zeptám se na to boháče, Nevkročil do velkého domu v Rablézově ulici, z jehož oken bylo možno sledovat, kdo přichází či odchází. Bedlel naproti v menším, ale pěkném domě, kam denně docházala posluhavačka. Sám si čistil boty a vařil. Okázale se obstarával nákupy, vyšněřený jako zámecký pán na oblídku svého panství a svazečky porku či chřestu nosíval jako trofej. Asi se namlouval, že tím dopaluje Ibéra. Ibér se rozčiloval? Nevím, je to možné. Přesto ho dal podporoval. Párkrát je bylo vidět, když se potkali na ulici, že si vyměnili pár nasládlých slov. Jeden detail, který není smyšlený. Robert de Corson nikdy nezatahoval záclony na oknech, takže rodina odnaproti na něho viděla od božího rána do večera. Někteří lidé tvrdí, že na ně občas vyplazoval jazyk. Od tohohle až k domněnce, že se ho Vernů zbavil nebo ho zabil v záchvatu v steku. Tvrdilo se to? Ano. Taky se na to pomyslel? Z profesionálního hlediska nemohu zavrhnout a priori žádnou domněnku. Při této okázalé větě se Megré neubránil úsměvu. Vyslýchal si Vernua? Nepředvolával jsem ho do kanceláře, chceš-li tím říct tohle? Nebylo přece jen dost důkazů k podezření vůči člověku, jako je on. Řekl člověku, jako je on. A byl si vědom, že se prozradil, že se to rovnalo přiznání, že je víceméně členem klanu. Celý tento večer a megretová návštěva vůbec mu museli působit muka. Ani komisaři to nebylo příjemné. Ačkoliv už neměl takovou chuť odejít jako předtím. Potkal jsem ho na ulici jako každé ráno a položil jsem mu nenápadně několik otázek. Co řekl? Že toho večera nevyšel z bytu. V kolik hodin došlo k vraždě? K té první, asi jako dneska, okolo desáté večer. Co pak dělávají v tuhle dobu u Vernových? Kromě sobotního brydže, kdy se sejdou všichni v salóně, si každý žije po svém a nestará se o druhé. Vernou nespí v jednom pokoji se svou ženou? To by pokládal za maloměšťácké. Každý má svůj byt v jiném poschodí. Izabel je v prvém, Iber je v přízemním křídle, které vede na dvůr. Ale nová rodina obývá druhé poschodí a teta Lusil dva pokoje ve třetím to jsou mansardy. Když je tu dcera s manželem, jsou tu teď? Ne, čekají je za pár dní. Kolik služebných? Jedna rodina, která je u nich už 20-30 let, potom dvě dost mladé služebné. Které spí kde? V druhém křídle přízemí. Uvidíš dům. Je to skoro zámek. Se zadním východem? Ve zdi dvora jsou vrata, která vedou do slepé uličky. Takže kdokoliv může přijít nebo odejít, aniž je viděn. Pravděpodobně. Ty jsi to neověřil? Šabo byl jako na skřipci a protože si byl vědom, že se dopustil chyby, zvýšil hlas, téměř rozúřený na svého přítele. Mluvíš jako někteří zdejší obyčejní lidé, Kdybych byl vyšetřoval služebnictvo, když jsem neměl žádný důkaz ani nejmenší náznak, celé město by bylo přesvědčeno, že viníkem je Iber Vernu nebo jeho syn. Jeho syn? Ten taky, ovšem že. Protože v momentě, kdy nepracuje a zabývá se psychiatrií, řada lidí ho považuje za blázna. Nechodí ani do jedné ze dvou zdejších kaváren, nehraje kulečník ani karty, Neběhá za děvčaty a stává se, že se z čista jasna zastaví na ulici, aby se někoho prohlédl očima zvětšenýma skly brýlí. Jsou už tak dost neoblíbení aby. Ty se jich zastáváš? Ne, chci si zachovat chladnou hlavu a v takovém podperfekturním hnízdě to není vždycky lehké. Snažím se být spravedlivý. Taky jsem si myslel, že první vražda byla možná rodinou záležitostí. Prozkoumal jsem otázku ze všech stran. Skutečnost, že nedošlo ke krádeži, že se Robert de Corson nepokusil bránit, mě mátla. A byl bych bez pochyby udělal určitá opatření, kdyby. Okamžik, nepožádal si policii, aby sledovala Ibéra Vernua a jeho syna? V Paříži je to proveditelné, tady ne. Každý zná ty naše čtyři chudáky strážníky. Pokud jde o inspektory z poatě, vědělo by se o nich ještě dřív, než by vystoupili z vozu. Na ulici se vzácně vyskytne více jak deset lidí najednou. A jak chceš za těchto podmínek někoho sledovat, aby na to hned nepřišel? Najednou se uklidnil. Promiň, křičím tak, že probudí matku, ale chtěl jsem, abys pochopil, v jakém jsem postavení. Dokud se neprokáže opak, jsou Vernouovi nevinní. Přísahal bych, že jsou nevinní. Ta druhá vražda, dva dny po první, to takřka dokazuje. Iber Vernou se mohl dát strhnout k zabití svého švagra, mohl ho udeřit v návalu hněvu, ale neměl žádný důvod jít nakonec ulice de Lože a zabít vdovu Žibonovou, kterou pravděpodobně nezná. Kdo je to? Bývala porodní asistentka, její muž, už dávno mrtvý, byl policejním strážníkem. Žila sama, na půl chromá, v domě o třech místnostech. Byla to nejen stará Žibónová, ale dnes večer Gobiár. Toho Vernuové znali, jako ho znalo celé Fontenay. V každém francouzském městě existuje alespoň jeden ochmelka jeho typu, který je jakousi populární figurkou. Můžeš-li mi uvést jediný důvod k vraždě dobráka tohoto druhu? Dejme tomu, že něco viděl. A co vdova Žibonová, která už vůbec nevycházela z domu? Ta, že by taky něco viděla? Že by byla přišla po deváté večer do Rablézovy ulice a zahlédla oknem vraždu? Ne, vidíš, ovládám kriminální vyšetřovací metody. Nezúčastnil jsem se sjezdu v Bordeaux, a zaostávám možná za posledními vědeckými objevy, ale mám dojem, že ovládám své řemeslo a vykonávám je svedomitě. Ty tři oběti patří ke zcela odlišným společenským vrstvám a neměly navzájem nic společného. Všechny tři byly zabity stejným způsobem a podle zranění se dá soudit, že neměli důvěru. Jdeli o šílence, pak to není šílené z gestikulující nebo napůl nepříčetný před jakým by každý vzal nohy na ramena. Je to tedy někdo, koho bych označil za lucidního blázna, který ví, co chce a je dost chytrý, aby si dal pozor. Allen Vernu příliš nevysvětlil svou přítomnost ve městě dnes večer, kdy tak lilo. Řekl, že šel navštívit přítele na druhé straně Martova pole. Neuvedl jméno. Protože to je zbytečné, Vím, že naštěvuje často jistého George Vasala, který je svobodný a kterého poznal na gymnáziu. I bez toho upřesnění bych se nedivil. Proč? Protože případ ho zajímá ještě víc než mě, spíše z osobních důvodů. Netvrdím, že podezřívá svého otce, ale nejsem toho dalek. Je tomu pár týdnů, co mi vykládal o něm a o dědičném zatížení rodiny. Jen tak zničil nic? Ne, vracel se zlá Roše Zion a vyprávěl mi o případu, který zkoumal. Šlo o člověka, který překročil šedesátku a až do té doby se choval normálně, ale v den, kdy měl vyplatit věno, které své dceři stále sliboval, propuklo u něho šílenství. Nepřišlo se na to hned. Jinými slovy, že by se Alain Vernu, potloukal v noci po fontiné a hledal vraha? Vyšetřující soudce se znovu zbouřil. Předpokládám, že je mnohem kvalifikovanější k tomu, aby poznal na ulici blázna, než ti naši dobráci strážníci, kteří brázdí město, nebo než ty a já. Megre neodpověděl. Bylo už přes půlnoc. Opravdu nechceš přespat tady? Mám zavazadla v hotelu. Uvidím tě zítra ráno. Ovšem, budu v soudním paláci. Víš, kde to je? V Rablézově ulici, ne? Kousek nad Vernuovými. Nejdřív uvidíš mříže vězení a potom budovu, která nevypadá právě sympaticky. Moje kancelář je na konci chodby, vedle prokurátorovi. Dobrou noc, starouši. Špatně jsem tě přivítal. Ale ne, prosím tě. Musíš chápat, v jakém jsem v rozpoložení. Je to případ takového druhu, že budu mít proti sobě celé město. Na mou duši. Ty se mi posmíváš. Přísahám, že ne. Byla to pravda. Megretovi bylo spíš smutno, jako pokaždé, když vidíme nenávratně mizet kousek minulosti. Na chodbě si oblékl promočený svrchník, Vtáhl vůni domu, která mu vždycky připadala tak příjemná, ale teď se mu zdála fádní. Šabo ztratil téměř všechny vlasy, což odkrylo lebku špičatou, jako mívají někteří ptáci. Doprovodím tě. Neměl k tomu chuť, řekl to ze zdvořilosti. V žádném případě. Megre zažertoval, ne právě nejvtipněji, jen aby něco řekl, aby závěr vyzněl vesele. Umím plavat. Na to zvedl límec a vyrazil do vychřice. Žil jen postal chvíli na Prahu, v kuželu žlutavého světla. Pak se dveře zavřely a Megré měl dojem, že v ulicích města není kromě něho živá duše. Kapitola třetí Učitel, který nespal Ulice poskytovaly v raním světle mnohem tísnivější podívanou než v noci, protože déšť pokryl všechno špínou a zanechal na fasádách, jejichž barvy zošklivěly tmavé šmouhy. Těžké kapky nepřestávaly padat z Říms a drátů elektrického vedení. Občas i z nebe, stále dramatického, z něhož odkapávalo, jako by nabíralo sil k novým bouřím. Megré stal pozdě, a neměl odvahu se jít na snídani. Mrzutý, bez chuti, toužil jen po dvou, třech šálcích černé kávy. Navzdory šabotovu koněku stále ještě se mu zdálo, že cítí v ústech pachuť příliš sladkého bílého vína, které vypil v Bordeaux. Stiskl hruštičku vysící v záhlaví lůžka. Pokojská v černých šatech s bílou zástěrkou, která se objevila na zazvonění, si ho prolížela tak zvědavě, že si překontroloval, zda má oblečení v pořádku. Opravdu nechcete teplé rohlíky? Muž jako vy se potřebuje ráno najíst. Jenom kávu malička, velikánský hrnek kávy. Zahlédla oblek, který dal komisař večer sušit na topné těleso a popadla ho. Co to děláte? Přežehlím ho. Ne, děkuji, to je zbytečné. Přesto ho odnesla. Podle jejího vzezření by byl přísahal, že bývá obvykle spíš nepřívětivá. Když se mil a oblékal, vyrušila ho dvakrát. Jednou, aby se přesvědčila, že má mídlo, po druhé přinesla další hrné kávy, o který ji nepožádal. Potom donesla oblek, suchý a vyžehlený. Byla hubená s plochou hrudí. Nevypadala zdravě, ale byla zřejmě tuhá jako houžvička. Pomyslel si, že si přečetla jeho jméno dole na přihlášce a že byla vášnivou čtenářkou černé kroniky. Bylo půl deváté dopoledne a otálel na protest proti Bůhvíčemu, proti tomu, co považoval nejasně za spiknutí osudu. Když se stupoval po schodišti s červeným běhounem, nějaký dělník jdoucí nahoru, ho úctivě pozdravil. Dobrý den, pane Megrete. Pochopil, když došel do haly, kde byl na stolečku rozložený kvestiklér s jeho fotografií na první stránce. Byl to snímek pořízený v okamžiku, kdy se skláněl nad gobiárovým tělem. Dvojitý titulek přes tři sloupce hlásal. Komisař Megré se zabývá zločiny ve Fontiné. Kůžkář třetí obětí, než si mohl článek přečíst, přistoupil k němu ředitel hotelu se stejnou úslužností jako pokojská. Doufám, že jste se dobře vyspal a že vás sedmnáctka příliš nerušila. Je jaká sedmnáctka? Jeden obchodní cestující, který včera večer přebral a rámus. Přestěhovali jsme ho nakonec do jiného pokoje, aby vás neprobudil. Neslyšel jsem nic, Ráno tu byl Lomel, dopisovatel Questy Claire. Když se mu řekl, že ještě spíte, prohlásil, že to nespěchá a že vás za chvíli uvidí v soudním paláci. Je tu pro vás také dopis. Lacná obálka, jaké se prodávají ve složkách po šesti kusech v šesti různých barvách v hokinářství. Tahle byla nazelenala. V okamžiku, kdy se jí chystal otevřít, Megre zjistil, že půl tuctu lidí má obličeje přilepené zvenčí ke skleněným dveřím, kde po obou stranách stály palmy v soucích. Nedejte se omráčit těma lidma nahoře. Ti, co čekali na chodníku a mezi nimiž byly dvě ženy, oblečené jako trhovkyně, se rozestoupili, aby ho nechali projít. A ve způsobu, jakým na něho hleděli, bylo něco důvěřivého, přátelského, ani ne tak zvědavost, ani to, že je slavný, ale jako kdyby na něho spoléhali. Jedna z žen řekla, aniž se odvážila k němu přistoupit: Vy, pane Megrete, vy ho najdete. A jeden mládenec, podle vzhledu poslíček, s ním držel krok na protějším chodníku, aby si ho mohl lépe prohlédnout. Ženy, přetrásající na zápražích poslední vraždu, ho sledovaly očima. Z kavárny u pošty vyšel hlouček a v pohledech četl také sympatie. Zdálo se, že ho chtějí povzbudit. Přešel okolo domu soudce Šabota, kde Róza vytřepávala z okna prvního patra prachovku. Nezastavil se, přešel náměstí Vě a stoupal Rablézovou ulicí, na jejíž levé straně se vypínal rozlehlý palác s erbem v průčelí, který musel být domem Vernuových. Za zavřenými okny nebyla ani známka života. Malý dům naproti, rovněž starobylý, se zavřenými okenicemi, byl patrně onen dům, kde skončil samotářský život Roberta de Corsona. Čas od času se zvedl pory vlkého větru. Mraky se hnaly nízko, temné mraky na nebi barvy matného skla a z jejich roztřepených okrajů padaly kapky vody. Mokré vězenské mříže vypadaly černější. Desítka osob postávala před soudním palácem, který nepůsobil nějak osilňujícím dojmem, neboť byl ve skutečnosti menší než dům Vernuových, ale přesto ho slou pořadí a vnější schodiště o několika schodech. Lomel, jako vždy se svýma dvěma aparáty přes rameno, se rozeběhl první a v jeho tváři, jako malované, ani v jeho bledince modrých očích nebylo stopy povíčit se. Svěříte se mi se svými dojmy, než je povíte kolegům z Paříže? A když Megre, mračící se jako kakabus, ukázal na noviny, vyčuhující mu z kapsy, usmál se. Zlobíte se? Myslím, že jsem vám řekl. Poslyšte, komisaři, musím dělat svoje novinářské řemeslo. Já věděl, že nakonec se budete případem zabývat. Předběhl jsem jen o pár hodin. Příště nepředbíhejte událostem. Jdete za soudcem Šabotem? V hloučku byli už dva, tři reportéři z Paříže a měl co dělat, aby je se třásl. Byli tam i zvědavci, kteří se zřejmě rozhodli strávit celý den na stráži před soudním palácem. Chodby byly tmavé, Lomel, který se ujal role průvodce, šel napřed a ukazoval mu cestu. Tudy je to mnohem důležitější pro nás, než pro ty pařížské plátky. To jistě chápete. On je v kanceláři od osmi ráno. Prokurátor je tu taky. Včera večer, zatímco ho hledali po všech čertech, byl v La Rochelle, kam si naskok zajel. Znáte prokurátora? Megre, který zaklepal a na něhož bylo zavoláno, aby vstoupil, otevřel dveře a zavřel je za sebou, zanechav zrzavého reportéra na chodbě. Žilien Šabo nebyl sám. Doktor Alain Vernu seděl v křesle proti němu a vstal, aby komisaře pozdravil. Vyspal ses dobře? zeptal se souce. Vůbec nešpatně, Mrzelo mě, že jsem se včera zachoval jako prachmizerný hostitel. Znáš Alena Vernua? Zastavil se u mě cestou. To nebyla pravda. Megré by byl přísahl na to, že tu psychiatr čekal na něho, ba dokonce, že si ti dva tohle setkání domluvili. Alen odložil svrchník. Měl na sobě oblek z drsné vlněné látky s neurčitými proužky, který by byl potřeboval přežehlit. Kravatu měl špatně uvázanou, spod saka vyčuhoval žlutý svetr, boty neměl vyčištěné. I tak však patřil k stejné kategorii jako jeho otec, který tak dbal na svůj vzlet. Proč to Megreta zarazilo? Jeden na sebe dbal příliš a chodil jako ze škatulky, druhý si naopak liboval v nedbalosti. Jakou by si nemohl dovolit bankovní úředník, gymnazijní profesor či obchodní cestující, ale obleky z téhle látky byly jistě k mání jen u exkluzivního pařížského nebo snad i bordovského krajčího. Zavládlo dosti trapné mlčení. Megre, který neučinil nic, aby těm dvěma pomohl, slyšel stoupnou před slabý oheň v krbu nad nímž byly stejné hodiny z černého mramoru, jako v jeho kanceláři na Zlatnickém nábřeží. Hospodářská zpráva je zřejmě kdysi objednala po stovkách, neli po tisících. Třeba se také všechny spožďovaly o 12 minut jako Megretovy hodiny. Ale mi právě vyprávěl zajímavé věci. Zamumlal konečně šabo, podpírající si rukou bradu způsobem, který vypadal velmi soucovsky. Hovořili jsme o zločinném šílenství. Vernu mladšího přerušil. Netvrdil jsem, že ty tři vraždy jsou dílem šílence. Řekl jsem, že kdyby byly dílem blázna, což je to tež? Ne tak docela. Dejme tomu, že bych já byl řekl, že všechno se zdá nasvědčovat tomu, že máme co dělat se šílencem. A otočil se k Megretovi. Mluvili jsme o tom spolu včera večer. Ve všech třech případech chybí motiv. Podobnost prostředků. Potom k Vernuovi. Zopakujte laskavě komisaři, co jste mi vykládal. Nejsem odborník. A jsem v tomto oboru pouhým amatérem. Rozváděl jsem všeobecnou myšlenku. Většina lidí si představuje, že blázni musí nutně jednat jako blázni, to znamená, že uvažují nelogicky a inkoherentně. Avšak ve skutečnosti je tomu často naopak. Blázni mají svou vlastní logiku. Potíž je v tom, přijít této jejich logice na Megre na něho mlčky hleděl svýma velkýma, ráno trochu zelenomodrýma očima. Litoval, že se cestou nestavil někde na skleničku, která by mu byla spravila chuť tahle malá kancelář, kde začínal housnout kouř jeho dýmky a v níž tančily krátké plamenky hořících polen, se mu zdála jaksi neskutečná a oba muži, kteří debatovali o šílenství a koutkem oka po něm pokukovali, mu připadali tak trochu jako voskové figuríny. Ani oni nepatřili do života. Dělali naučená gesta, hovořili naučeným způsobem co mohl takový šabo vědět o tom, co se děje na ulici, a tím méně v hlavě člověka, který zabíjí. To je ta logika, na kterou se snažím přijít už od první vraždy. Od první vraždy? Řekněme o druhé. Přesto však už u první vraždě mého strýce mě napadlo, že jde o čin šílence. Přišel jste na to? Ještě ne. Zaregistroval jsem jen pár základních prvků tohoto problému, které mohou vést na stopu. Například? Například, že útočí ze předu. Není lehké vyjádřit jednoduše, co mám na mysli. Člověk, který by chtěl zabít, jen aby zabil, to jest, aby zničil jiné živé bytosti, a který by si zároveň nepřál být dopaden, by si vybral nejméně nebezpečný způsob. Tento člověk však rozhodně dopaden být nechce, když si dává pozor, aby nezanechal stopy. Sledujete mě? Zatím to není příliš složité. Vernu svraštil obočí, protože vycítil ironii v Megretově hlase. Bylo možné, že byl v podstatě plachý. Nedíval se lidem do očí. Spokojoval se s kratičkými kradmými pohledy ve skrytu silných skel svých brýlí, Jinak upíral pohled na nějaký neurčitý bod v prostoru. Připouštíte, že dělá všechno možné, aby nebyl dopaden? Vypadá to tak. Přesto přepadne v jednom týdnu tři osoby a ve všech třech případech se mu to podaří. Správně. V o něch třech případech mohl udeřit zezadu, což by zmenšilo pravděpodobnost, že se oběť dá do křiku. Megre ho upřeně pozoroval. Jelikož ani šílenec nedělá nic bez důvodu, vyvozují z toho, že vrah pocituje potřebu vysmívat se osudu nebo těmi, jež přepadá. Někteří lidé mají potřebu nějak se projevit, být zločinem nebo sérií zločinů. Někdy je to proto, aby sami sobě dokázali svou moc nebo svou důležitost nebo odvahu. Jiní jsou přesvědčeni, že se musí svým blížním pomstit za nějakou vlastní porážku. Tenhle prozatím zautočil jen na slabé lidi. Robert de Corson byl 73-letý stařec. Vdova Žibónová byla mrzák a Gobillard ve chvíli, kdy byl přepaden, byl namol opilý. Řekl teď souce, bradu stále opřenou o ruku, zjevně spokojený sám se sebou. Také jsem na to pomyslel. Je to možná přízrak, možná náhoda. Co se snažím zjistit, je druh logiky, kterou se řídí skutky neznámého. Až ji objevíme, nebudeme daleko od dopadení. Říkal mi, jako by se zcela samozřejmě účastnil pátrání, až Abo neprotestoval. To proto jste byl včera večer venku? zeptal se komisař. Alen Vernou se za zachvil a lehce zčervenal. Částečně. Šel jsem opravdu za přítelem, ale přiznám se vám, že už tři dny pobíhám po ulicích tak často, jak jen mohu, a studuju chování chodců. Město není veliké. Je pravděpodobné, že vrah nežije zahrabaný doma. Chodí po chodnicích jako všichni, zajde si na skleničku do kavárny. Myslíte si, že byste ho poznal, kdybyste ho potkal? Je to možné. Myslím, že Allen nám může být velmi užitečný, zamumlal Šabo s jistými rozpaky. To, co nám pověděl dnes ráno, se mi jeví jako velmi rozumné. Doktor vstával a v téže chvíli se ozval na chodbě hluk. Na dveře bylo zaklepáno a inspektor Šabiron strčil dovnitř hlavu. Nejste sám, řekl dívaje se ne na Megreta, ale na Aléna Vernua, jehož přítomnost se mu zřejmě nezamlouvala. Oč jde, inspektore? Mám tu někoho a chtěl bych, abyste ho vyslechl. Doktor prohlásil. Já už jdu. Nezdržovali ho. Když vycházel, řekl Šabiro Megretovi, ne bez hořkosti. Tak co, šéfe, Zdá se, že se tím zabýváte. Noviny to tvrdí. Vyšetřování nebude možná dlouhé. Mohlo by se stát, že skončí za pár minut. Mohu zavolat svého světka, pane souce? A obrácen do chodby. Pojď, neboj se. V odpověď se ozvalo. Já se nebojím. Viděli vejít hubeného mužička v námořnické modři s bledou tváří a ohnivýma očima. Šabiro ho představil. Emil Šalu, učitel na chlapecké škole. Posaďte se, Šaluzi. Šabiro patřil k policistům, kteří tykají bez výjimky vyníkům i svědkům v přesvědčení, že to na ně působí silným dojmem. Dnes v noci, vysvětoval. Jsem začal vyslíchat obyvatele ulice, kde byl Gobiár zabit. Řekne se třeba, že je to rutina, Vrhl pohled na Megreta, jako kdyby komisař byl osobním nepřítelem rutiny. Ale rutina má něco do sebe. Ulice není dlouhá. Dneska časně ráno se ji zase pročesával. Emil Šalů bydlí 30 metrů od místa, kde byl zločin spáchán, v druhém patře domu, kde v přízemí a v prvním patře jsou kanceláře. Povídej šaluzi. Ten si nepřál nic víc, než vymluvit se, i když mu soudce zřejmě nebyl sympatický, obrátil se k Megretovi. Slyšel jsem hluk na chodníku, jako du pod kroku. A dál? Kroky se vzdálily. Kterým směrem? Vyšetřující soudce při každé otázce, kterou položil, pohlédl na Megreta, jako by mu nabízel, aby se ujal slova. Směrem k ulici republiky. Jako když někdo utíká? Ne, normální kroky. Mužské? Jistě. Nezdalo se, že si šabou myslí, že je to senzační objev, ale inspektor se do toho vložil. Počkejte dál, řekni jim, co se stalo potom, šaluzi. Uplynulo několik minut a do ulice přišla skupina lidí, kteří přišli taky z ulice republiky Schlukli se na chodníku a hovořili nahlas. Slyšel jsem slovo doktor, potom policejní komisař a vstal jsem, abych se podíval z okna. Šabiro jásal. Chápete, pane souce? Šaluz slyšel kroky. Před chvílí jste mi řekl, že bylo slyšet taky nějaký tlumený zvuk, jako když upadne tělo na chodník. Zopakujte to, žaluzi. Zopakujte to, šaluzi. Přesně tak. Hned na to zamířil někdo k ulici republiky, kde je kavárna u pošty. Předpokojím mám další svědky. Lidi, kteří byli v té kavárně. Bylo deset minut po desáté, když tam přišel doktor Vernů a bez slova zamířil k telefonní kabině. Když skončil hovor, všiml si doktora Žisieze, který hrál karty a pošeptal mu něco do ucha. Žisije oznámil ostatním, že byla právě spáchána vražda, a všichni se vyhrnuli ven. Megre hleděl upřeně na přítele Šabota, jehož tvář stuhla. Vidíte, co to znamená? Pokračoval inspektor s jakousi útečnou rozjeřeností, jako by vykonával osobní mstu. Podle své výpovědi, doktor Vernu spatřil na chodníku tělo, tělo téměř už studené, a zamířil ke kavárně u pošty, aby zatelefonoval na policii. Kdyby tomu tak bylo, tak by se ozvaly v ulici kroky dvakrát a šalů, který nespal, by je byl slyšel. Neodvažoval se ještě triumfovat, ale bylo cítit, jak jeho vzrušení narůstá. Šalů nemá záznam v trestním rejstříku. Je to výborný učitel. Nemá žádný důvod, aby si něco vymyšlel. Megre opět odmítl němou výzvu, aby se ujel slova kterou mu jeho přítel adresoval pohledem. Zavládlo dosti dlouhé mlčení. Patrně z rozpaku načmáral souce pár slov na spis, který měl před sebou a když pozvedl hlavu, bylo v něm napětí. Jste ženatý, pana Šaluzi? zeptal jsem dle. Ano, pane. Mezi oběma muži bylo cítit nepřátelství. I Šalů byl ve střehu, a způsob, jakým odpovídal, byl agresivní. Tvářil se, jako by se chtěl vsadit, že soudce znehodnotí jeho výpověď. Máte děti? Ne. Vaše žena byla včera v noci s vámi? V téže posteli. Spala? Ano. Šli jste se lehnout společně? Jako vždycky, když nemám příliš mnoho úkolů k opravování. Včera byl pátek, a tak jsem neměl žádné. Kdy jste si lehli, vy a vaše žena? V půl desáté, možná o pár minut později. Vždycky chodíte spát tak brzy? Vstáváme v půl šesté ráno. Proč? Protože využíváme svobody, přiznané všem francouzům, vstávat, kdy se nám zachce. Megre, který to se zájmem sledoval, by se byl vsadil, že se zabývá politikou, že patří k levicové straně a že je možná tím, čemu se říká funkcionář. Byl to muž, který se zúčastňuje průvodu, ujímá se na schůzích slova a také muž, který dává do schránek pamflety a odmítá se pohnout z místa při demonstracích, navzdory výslovným příkazům policie. Oba jste si tedy lehli v půl desáté a předpokládám, že jste usnuli. Asi deset minut jsme si ještě povídali. To máme půl desáté a deset minut. Usnuli jste oba? Moje žena usnula. A vy? Ne, já těžko usínám. Takže, když jste zaslechl hluk na chodníku třicet metrů od vás, nespal jste? Správně. Vůbec jste nespal? Ne. Byl jste úplně vzhůru? Dost, abych slyšel kroky a pát těla. Pršelo? Ano. Nad vámi není další patro? Ne, my jsme ve druhém. Musel jste slyšet déšť na střeše. Člověk ho už nakonec nevnímá. Vodu v okapové rouře? Jistě. Takže zvuky, které jste slyšel, byly zvuky mezi ostatními zvuky? Je určitý rozdíl mezi tekoucí vodou a lidskými kroky nebo pádem těla. Soud se ještě nepolevoval. Nebyl jste zvědavý a nevstal jste? Ne. Proč? Protože nejsme daleko od kavárny u pošty. Nerozumím. Moc často totiž lidi, kteří si kapku přehnou, jdou večer okolo nás a stává se jim, že se svalí na chodníku. A taky zůstanou ležet? Šalůze nenapadla hned odpověď. Když jste mluvil o dupotu, předpokládám, že jste měl dojem, že v ulici bylo více lidí, při nejmenším aspoň dva. To se rozumí samo sebou. Jediný člověk se vzdálil směrem k ulici republiky. Je to tak? Předpokládám to. Protože se stal zločin, minimálně dva lidé se nacházeli ve vzdálenosti 30 metrů od vašeho domu ve chvíli, kdy bylo slyšet kroky. Sledujete mě? To není obtížné. Slyšel jste kroky člověka, který se vzdaloval? To už jsem pověděl. Když jste je slyšel přicházet? Přišli společně? Přicházeli z ulice Republiky nebo od Martova pole? Šabiro pokrčil rameny. Emil Šalus přemýšlel s tvrdým výrazem v očích. Neslyšel jsem je přicházet. Nepředpokládáte přece, že stáli pěkně dlouho v dešti a jeden z nich číhal na vhodný okamžik, aby zabil toho druhého. Učitel se vřel pěsti. To je všecko, na co jste přišel? Procedil mezi zuby. Nerozumím, je vám nepříjemné, že někdo z vašeho světa by byl do toho namočený, ale vaše otázka nemá hlavu ani patu. Nemusím přece nutně slyšet, když jde někdo po chodníku, nebo přesněji nevěnuju tomu pozornost. A přece? Necháte mě laskavě domluvit, místo abyste se snažil na mě vyzrát? Až do okamžiku, kdy bylo slyšet dupot, jsem neměl žádný důvod všímat si toho, co se děje na ulici. Potom jsem byl naopak ve střehu. A vy tvrdíte, že od okamžiku, kdy tělo dopadlo na chodník, až do chvíle, kdy z kavárny u pošty přišlo několik lidí, nikdo ulicí neprošel? Nebylo slyšet jediný krok. Uvědomujete si význam tohoto prohlášení? Neprosil jsem se o ně. To inspektor mě přišel zpovídat. Dokud vás inspektor nevyslýchal, Nenapadlo vás, jaký význam má vaše svědectví? Neznal jsem výpověď doktora Vernua. Kdo vám o výpovědi řekl? Doktor Vernu nebyl předvolán k výslechu. Řekněme, že jsem nevěděl, co povídal. To vám řekl inspektor? Ano. Pochopil jste? Ano. A předpokládám, že jste se zaradoval, jaký dojem uděláte. Vy nemáte rád Vernuovi? Je a všechny jim podobné? Ve svých projevech jste napadl především je. Stávalo se to. Soudce, velice studený, se obrátil k inspektoru Šabirónovi. Jeho žena potvrdila to, co říká. Z části. Nepřivedl se jí, protože má doma co dělat, ale mohu pro ní dojít. Šli si opravdu lehnout v půl desáté. Je si tím jistá, protože ona natahovala budík jako každý večer. Chvíli si povídali. Usnula a probudilo jí to, že necítila manžela vedle sebe. Viděla ho stát okna. A v té chvíli bylo čtvrt na jedenáct a skupina lidí postávala okolo mrtvého. Nesešli dolů ani jeden, ani druhý? Ne. Nebyli zvědaví, co se děje? Pootevřeli okno a zaslechli, že Gobiár byl právě zabit. Šabo, který se stále střežil pohlédnout na Megreta, se zdál být skleslý. Bez přesvědčení položil ještě pár otázek. Ostatní obyvatelé ulice potvrzují jeho svědectví? Doposud ne. Vyslechl jste je všechny? Ty, kteří byli dnes ráno doma. Někteří už odešli do práce – Dva nebo tři ostatní, kteří byli včera večer v kině, nevědí o ničem. Šebo se obrátil k učiteli. Znáte doktora Vernua osobně? Nikdy jsem s ním nemluvil, jestli máte na mysli tohle. Často jsem ho potkával na ulici, jako každého. Vím, kdo to je. Necítíte vůči němu žádnou zvláštní zaujatost? Odpověděl jsem vám už, Nebyl jste už někdy souzen? Byl jsem začen nejmín tucetkrát při politických manifestacích, ale vždycky mě pustili po jedné noci v base a po výprasku samo sebou. O tom nemluvím. Chápu, že vás to nezajímá. Trváte na svém prohlášení? Ano, i když vám není příjemné. Nejde o mne. Jde o vaše přátelé. Jste si natolik jist tím, co jste slyšel včera večer, že byste neváhal poslat člověka na nucené práce nebo na popraviště? Já jsem nezabil. Vrah, ten se nerozpakoval zabít Dovu Žibonovou a chudáka Gobiára. Zapomínáte na Roberta de Corsona. Na toho já, Kaž. Zavolám tedy písaře, aby zapsal vaši výpověď. Jak je libo? Potom vyslechneme vaši ženu. Povívám vám to tež. Šabo už už natahoval ruku k elektrickému zvonku, který měl na stole, když zaslechl hlas Megreta, na kterého takřka zapomněli a který se ptal mírně. Trpíte nespavostí, pane Šalůzy? Ten rychle obrátil hlavu. Co tím sledujete? Nic, myslím, že jsem vás slyšel prvé říci, že těžko usínáte, Což vysvětluje, že ačkoliv jste se lehl v půl desáté, v deset hodin jste ještě nespal. Už léta trpím nespavostí. Radil jste se s lékařem? Nemám rád lékaře. Neskusil jste to s nějakým lékem? Beru prášky. Každý den? To je zločin. Zal jste si je včera, než jste se šel lehnout? Zal jsem si dva jako obyčejně. Megre se málem usmál při pohledu na přítele Šabota, který ožil jako rostlina, která byla dlouho bez vody a najednou se jí dostane vláhy. Souce se, se neudržel a znovu se chopil řízení operací. Proč pak jste nám neřekl, že jste si vzal lék na spaní? Protože jste se na to neptali a je to moje věc. Jsem snad povinen hlásit vám taky, když si moje žena vezme pro jímadlo. Spolkl jste dvě tablety v půl desáté? Ano. A v deset hodin deset minut jste nespal? Ne. Kdybyste byl na tyhle drogy navyklý, tak byste věděl, že po dalším užívání už nemají skoro žádný účinek. Ze začátku mi stačil jen jeden prášek. Teď při dvou mi trvá víc jak půl hodiny než usnu. Je tedy možné, že když jste uslyšel na ulici hluk, tak už jste spal? Nespal jsem. Kdybych byl spal, tak jsem nic neslyšel. Ale mohl jste podřimovat. Na to jste myslel? Nepamatuju se. Můžete odpřísáhnout, že jste nebyl ve stavu polospánku mezi vdělým stavem a spánkem? Zvažte dobře moji otázku. Křivé svědectví je vážný přečin. Nespal jsem. Muž byl v jádru poctivý. Jistě ho těšilo, že může zasolit členu klanu Vernuových a udělal to s jásotem. Teď, když cítil, že mu triumf vyklouzává z hrsty, snažil se znovu něčeho chytit, neodvažoval se však lhát. Vrhl na Megreta smutný pohled, v němž byla výčetka, nikoli však hněv. Jakoby říkal, proč pak se mě zradil ty, který k ním nepatříš? Soudce nemarnil čas. Za předpokladu, že tablety začaly působit, aniž vás úplně uspaly, je možné, že jste zaslechl z ulice hluk a vaše podřímování by vysvětlovalo, že jste neslyšel kroky před vraždou. Bylo třeba důpotu, pádu těla, aby to vzbudilo vaši pozornost. Není možno připustit, že potom, když se kroky vzdálely, jste znovu upadl do dřímoty, nevstal jste, nevzbudil jste svou ženu. Neznepokojil jste se, to jste nám řekl. Měl jste pocit, jako kdyby se to všechno odehrávalo v neskutečném světě. Probudil jste se úplně, teprve když se hlouček nahlas hovořících lidí zastavil na chodníku. Šálu nadzvedl ramena a nechal je unaveně klesnout. To jsem mohl čekat, řekl. Potom dodal něco jako. Vy a vám podobní. Šebo už neposlouchal a říkal inspektoru Šaberónovi. Sepište přece jen protokol o jeho výpovědi. Odpoledne vyslechnu jeho ženu. Když zůstal sám s Megretem, předstíral soudce, že se dělá poznámky. Uběhl dobře pět minut, než zašeptal, aniž na komisaře pohlédl. Děkuji ti. A Megre zabafal z dýmky a zabručel. Není zač. Kapitola čtvrtá. Italka s podletinami. Po celou dobu oběda jehož hlavním chodem bylo nadívané skopové plecko, Megre se nepamatoval, že by kdy takové jedl. Sežil jen šebo, tvářil jako člověk, kterého trápí špatné svědomí. Když překračovali práh domu, považoval za nutné zašeptat. Nemluvme o tom před matkou, Megre to neměl v úmyslu. Spozoroval, že se přítel schýbil ke schránce na dopisy, odkud po odsunutí několika prospektů vyněl obálku podobné oné, kterou mu odevzdali ráno v hotelu, jen s tím rozdílem, že tato místo, aby byla nazelenalá, byla lososově růžová. Možná pocházela ze stejné složky. V této chvíli se o tom nemohl přesvědčit, protože soudce jí zastrčil nedbale do kapsy. Cestou ze soudního paláce skoro nemluvili. Než odtamtud odešli, sešli se krátce s prokurátorem a Megreta dost překvapilo, že je to stěží třicátník, který právě vyšel ze Škamen, krásný mládenec, který, jak se zdálo, nebral své povolání tragicky. Omlouvám se za včerejší večer, Šabote. Existuje jeden dobrý důvod, proč se mě nepodařilo sehnat. Byl jsem v La Rochelle. A moje žena to nevěděla. A smrknutím dodal. Naštěstí. Potom nic netuše. Teď, když vám bude pomáhat komisař Megre, jistě vraha brzy dopadnete. Myslíte si také, že je to nějaký šílenec, komisaři? K čemu by bylo dobré odporovat? Bylo cítit, že vztahy mezi soudcem a prokurátorem nejsou příliš přátelské. Na chodbě je přepadli novináři, kteří už věděli, co vypovídal Šalůz. Patrně jim to řekl. Megré by se byl sadil, že ve městě se to také vědělo. Tahle atmosféra se těžko vysvětlovala. Cestou ze soudního paláce do soudcova domu nepotkali víc jak 50 lidí, to ale stačilo ke změření místní teploty. V pohledech věnovaných oběma mužům chyběla důvěra, obyčejní lidé, zejména ženy, které se vracely z trhu, měli téměř nepřátelský postoj. Nahoře na náměstí Vité byla malá kavárnička, kam chodilo dost lidí na aperitiv, a když šli okolo, bylo slyšet povyk, z něho šel strach a uštěpačný chechod. Někteří lidé zřejmě začínali ztrácet hlavu a přítomnost četníků, kteří hlídkovali po městě na kolech, je nestačala uklidnit dodávala naopak z ledu ulic dramatický ráz, připomínajíc, že někde tu je na svobodě zabiják. Paní Šabotová se nepokusila vyptávat. Obskakovala svého syna i Megreta, od něhož jako by pohledem vyžadovala, aby ho chránil a snažila se hovořit jen o nezávazných věcech. Pamatujete se na tu dívenku, co čelhala a jednou v neděli tu s vámi obědvala, Měla neuvěřitelnou paměť. Připomínala Megretovi lidi, s kterými se setkal před více jak 30 lety a za svých krátkých pobytů v Fontiné. Moc dobře se provdala a za mládence z Marancu, který založil velkou sírárnu. Měli tři děti, jedno hezčí než druhé a potom, z čista jasna, jako by osud shledal, že jsou příliš šťastní. Onemocnila tuberkulózou, a jmenovala další, kteří buď onemocněli, nebo zemřeli, nebo je potkala jiná neštěstí. Jako moučník donesla Róza obrovskou mísu větrníku a stará žena sledovala komisaře pod něšilým pohledem. Nejdříve se říkal proč. Cítil, že se od něho něco očekává. Neměl větrníky rád a položil se na talíř jeden. No tak, poslušte si, nestyďte se, když viděl její zklamání, vzal si tři. Nebudete mi povídat, že jste ztratil tu svou zdravou chuť k jídlu. Pamatuji si, že jednou večer jste jich snědl dvanáct. Vždycky, když jste k nám přijížděl, dělala jsem vám větrníky a vy jste tvrdil, že jste nikdy nikde takovéhle nejedl. Což v uvozovkách byla pravda. Nikdy je nikdy nejedl. Vypadlo mu to z paměti. Byl dokonce překvapen, že kdy projevil zálibu v cukroví. Řekl to asi tenkrát ze zdvořilosti. Udělal, co bylo třeba, projevil radost, snědl všechno, co měl na talíři, a vzal si další. A kroptivičky se zelím. Pamatujete se na ně? Lituji, že teď není jejich doba, protože. Po kávě diskrétně odešla a šabo ze zvyku postavil na stůl krabici doutníku spolu s láhví koněku. Jídelna se nezměnila o nic víc než pracovna a působilo to téměř tísnivým dojmem shledat se věcmi tak stejnými, a ani šabo se vlastně v jistém směru tolik nezměnil. Aby udělal příteli radost, Megre si vzal doutník a natáhl nohy ke krbu. Věděl, že přítel má chuť začít hovořit o zcela určité věci, že na to myslí celou dobu, co odešli z paláce. Chvíli to trvalo. Hlasouce, který hleděl stranou, zněl nejistě. Myslíš, že jsem ho měl zatknout? Koho? Aléna. Nevidím žádný důvod k začení doktora. Přesto se zdá, že šalu je upřímný. To bez sporu. Taky si myslí, že nelhal? V hloubě duše si Šabo kladl otázku, proč Megré zasáhl, protože nebýt jeho, nebýt otázky po prážcích na spaní, přitížila by učitelová výpověď Vernuovu synu mnohem víc. To souci vrtalo hlavou a znepokojovalo ho to. Především, řekl Megré, který kouřil neobratně doutník. Je možné, že opravdu usnul. Vždycky nedůvěřuji svědectví lidí, kteří něco zaslechli z postele. Možná kvůli mé ženě. Často tvrdí, že usnula až ve dvě hodiny v noci. Je o tom poctivě přesvědčená a ochotná odpřísáhnout to. Ale často se stane, že já se během té její tak řečené nespavosti probudím a vidím, že spí. Šabo nebyl přesvědčen, Domníval se možná, že mu přítel chce pomoci z ošemetné situace. Dodávám, pokračoval komisař, že i kdyby to byl doktor, kdo zabil, je lepší nezatknout ho. To není člověk, z něhož lze dostat přiznání tvrdým výslechem, tím méně výpraskem. Soudce okamžitě zavrhl tento nápad rozhorčeným gestem. Při nynějším stavu vyšetřování neexistuje ani náznak důkazu proti němu. Kdyby jsi ho zatkl, poskytl by zadosti učinění jedné části obyvatelstva, která by přišla manifestovat pod okna vězení s křichem na smrt s ním. Jakmile by tahle štvanice jednou začala, bylo by těžké nastolit klid. Myslíš to doopravdy? Ano. Neříkáš to proto, abys mě uklidnil? Říkám to proto, protože je to pravda. Jak se stává vždycky u případu tohoto druhu, veřejné mínění označuje více méně otevřeně podezřelého a často jsem si kladl otázku, podle čeho si ho vybírá. Je to záhadný, trochu děsivý úkaz. Od prvního dne, chápuli to správně, se lidé postavili proti Vernuovu klanu a nezatěžovali se příliš otázkou, dali o oce či syna to je pravda. Teď se hněv vyhrotil proti synovi. A jeli vrahem? Než jsme odešli, slyšel jsem tě, jak si dal příkaz, aby ho sledovali. Může sledování uniknout. To by nebylo z jeho strany moudré, protože bude se po městě moc ukazovat, vystavuje se nebezpečí, že ho někdo rozsápe na kusy. Jestliže je to on, udělá dříve či později něco, co povede na stopu. Možná máš pravdu. Celkem za to jsem rád, že jsi tady. Včera, přiznávám se ti, mě to trochu dráždilo. Říkal jsem si, že mě budeš pozorovat a že ti budu připadat nešikovný, neobratný, staromaodní a co já vím. Na venkově trpíme skoro všichni komplexe méně zejména vůči těm, kteří přicházejí z Paříže. A tím spíš, když jde o člověka jako si ty. Zlobíš se na mě? Za co? Za hlouposti, které jsem ti napovídal. Řekl se mi velice rozumné věci. I my v Paříži musíme brát ohled na postavení a s lidmi na určitých místech jednat v rukavičkách. Šabo se už cítil lépe. Odpoledne budu vyslíchat svědky, které mi vyslídil Šabiro. Většina z nich nic neviděla ani neslyšela, ale nechci zanedbat sebe menší možnost. Buď hodný na šaluzovu ženu. Přiznej se, že tihle lidé ti jsou sympatičtí. Ano, ovšem. Půjdeš se mnou? Ne, já radši očichám vzduch ve městě a tu a tam si dám pivo. Vlastně jsem ještě neotevřel tenhle dopis. Nechtěl jsem to udělat před matkou. Vytáhl z kapsy lososovou obálku a Megre poznal písmo. Papír pocházel určitě ze stejné složky jako lístek, který obdržel ráno. Pokuste se zjistit, co doktor udělal sabátijový holce. Znáš jí? Tohle jméno jsem jak živ neslyšel. Myslím, že si vzpomínám, že jsi mi řekl, že doktor Vernu neběhá za děvčaty. Říká se to o něm. Začnou pršet anonymy. Tenhle je od nějaké ženy jako většina anonymních dopisů. Obtěžovalo by tě zatelefonovat na komisařství? Kvůli té sabatyové? Ano. Teď hned? Megre přikývl. Pojďme do pracovny. Zvedl sluchátko a zavolal policejní komisařství. To jste vy, Ferone? Tady vyšetřující souce. Znáte nějakou sabatyovou? Musel čekat. Féron se šel zeptat strážníků, možná nahlédnout do kartotéky. Když se znovu ozval, Šabo načmáral při poslouchání několik slov na psací podložku. Ne, pravděpodobně žádná souvislost. Jakže? Jistě, že ne. Zatím se jí nezabývejte. Když to říkal, domáhal se pohledem Megretova souhlasu a ten hodlivě přikyvoval. Budu v kanceláři za půl hodiny. Ano, děkuji. Zavěsil. Existuje doopravdy jistá Luisa Sabatiová ve Fontenelle Comte, dcera italského zadníka, který pracuje v Nante nebo někde v okolí. Nějakou dobu byla servírkou hotelu Francie, potom číšníci v kavárně u pošty. Už několik měsíců nepracuje. Pokud se nedávno nepřestěhovala, Bydlí v zatáčce silnice na La v kasárenské čtvrti, ve velkém schátralém domě, kde žije asi šest, sedm rodin. Megre, který už měl dost doutníků, zamačkal rožavený nedopalek v popelníku a zapálil si dýmku. Chceš za ní zajít? Možná. Myslíš si pořád, že doktor? Zmlkl a svraštil obočí. Co vlastně budeme dělat dnes večer? Normálně bych měl jít k Vernovým na bridge. Podle toho, co jsme říkal, očekává Iber Verno, že přijdeš taky. Nože? Říkám si, že vzhledem k mínění. Máš ve zvyku chodit tam každou sobotu? Ano. Když tam tedy nepůjdeš, vyvodí se z toho, že jsou v podezření. A když tam půjdu, bude se říkat. Bude se říkat, že je kryješ. Nic víc. A to se už říká. Trochu víc, trochu míň. Máš v úmyslu jít se mnou? Samo sebou. Když chceš. Chudá šabo už nevzdoroval. Podřídil se Megretově iniciativě. Je na čase, abych šel do paláce. Vyšli společně a nebe mělo stále stejné bílé zabarvení, třpitivé a zároveň matné, jako nebe zrcadlící se ve vodě kaluže. Vítr byl stále prudký a na rozích ulic lepil ženám šaty na tělo. Občas zal některému muži klobouk a ten se za ním rozběhl se směšným gestikulováním. Rozešli se každý jiným směrem. Kdy tě uvidím? Zastavím se možná u tebe v úřadě. Když ne, přijdu k tobě na večeři. V kolik hodin je bridge u Vernových? V půl deváté. Upozorněte, že neumím hrát. To nevadí. Kudy Megre prošel, kráče je pochodníku, dýmku v zubech, ruce v kapsách a hlavu skloněnou, aby mu neuletěl klobouk, všude se pohnuli zácnony. O samotě nepocitoval už takovou jistotu. Všechno, co právě řekl příteli Šabotovi, byla pravda. Ale když ráno zasáhl ke konci, do šaluzova výslechu uposlechl okamžitého popudu. Za ním se skrývalo přání dostat souce z nepříjemné situace. Atmosféra ve městě byla stále znepokojící. I když lidé nakrásně šli po své práce jako obvykle, v pohlede chodců byla jakási úzkost a jako by kráčeli rychleji v obavách, že se před nimi najednou vynoří od někud vrah. V jiné dny. Megret by to odpřísáhl, se hospodinky jistě nezlukovaly jako dnes na prazích domů, kde se tiše povídali. Lidé ho sledovali očima a jemu se zdálo, že v jejich tvářích čte němou otázku. Udělá něco? Nebo bude neznámý moci dál beztresně zabíjet? Někteří ho plaše zdravili, jako by říkali, víme, kdo jste, Říká se o vás, že si umíte poradit i s nejobtížnějšími případy. A vy, vy se nenecháte omráčit jistými osobnostmi. Chystal se vejít do kavárny u pošty na jedno velké pivo. Bohužel byl uvnitř při nejmenším tucet lidí a všichni k němu obrátili hlavy, jakmile se přiblížil ke dveřím. A jemu se nechtělo odpovídat právě teď na otázky, kterými by ho zahrnuli. Aby se člověk dostal do kasárenské čtvrti, musel přejít Martovo pole, rozlehlou holou plochu, orámovanou nedávno zasazenými stromky, které se zimomřivě třásly v severáku. Pustil se stejnou uličkou, kterou šel lékař včera večer. Byla to ta, kde byl zabit Gobiár. Když míjel jeden dům, zaslechl z druhého patra hluk hlasu. Tady bez pochyby bydlel učitel Emil Šaluz. Několik osob tam vášnivě debatovalo, zřejmě jeho přátelé, kteří se přišli poptat, co je nového. Přešel Martovo pole, obešel kasárna, zahnul do ulice napravo a hledal velký schátralý dům, který mu přítel popsal. Byl tu jen jeden takový, v lidu prázdné ulici mezi dvěma prázdnými pozemky. Co to bývalo dříve, bylo těžké uhodnout. Sklad či mlín nebo možná malá továrnička. Venku si hrály děti. Další, menší, zholíme holými zadečky, se batolily po chodbě. Tloustá žena s vlasy padajícími jí na záda vystrčila hlavu z pootevřených dveří. Ta, jak těživ, neslyšela o komisaři Megretovi. Co hledáte? Slečnu Sabatiovou. Luizu? Myslím, že se tak jmenuje. Obejděte dům a jděte zadními dveřmi. Výjděte po schodech, jsou tam jen jedny dveře. A tam to je. Udělal, co mu řekla. Protáhl se kolem popelnic, přeskočil odpadky a přitom slyšel troubení z kasárenského dvora. Domovní dveře, o nějž mu řekla, byly otevřené. Příkré schody bez zábradlí ho dovedly do poschodí, které nebylo ve stejné úrovni s ostatními, a zaklepal na modře lakované dveře. Napřed se nikdo neozval. Zaklepal silněji a zaslechl ženské kroky v papučích. Musel však zaklepat po třetí, než se ozvalo. Co je? Slečna Sabatiová? Co chcete? Mluvit s vámi. A na Bůh dodal. Posílá mě doktor. Okamžik. Kroky se vzdálily, bez pochyby, aby se pořádně oblékla. Když konečně otevřela dveře, měla na sobě květovaný župan ze špatné bavlněné látky, pod kterým zřejmě měla jen noční košely. Nohy v pantoflích měla bosé, černé vlasy neupravené. Spala jste? Ne. Prohlížela si ho neduvěřivě od hlavy až k patě. Zadu za miniaturní předsínkou bylo vidět neuklízený pokoj, do něhož ho nepozvala. Co mi vzkazuje? Jak otočila hlavu trochu stranou, všiml si podletiny u levého oka. Nebyla čerstvá. Modrá barva začínala přecházet do žluta. Nebojte se, jsem přítel. Chtěl bych si jen s vámi chviličku popovídat. Co jí zřejmě přimělo, aby ho vpustila dovnitř, bylo to, že se dole u schodu objevili dva, tři výrozci a civěli na ně. Byly tam jen dvě místnosti. Pokoj, který jen zahlédl a kde bylo rozestlané lůžko a kuchyň. Na stole ležel otevřený román vedle šálku s nedopitou bílou kávou a na talířku kousek másla. Luisa Sabatiová nebyla krásná, černých šatech s bílou zástěrkou musela mít onen unavený vzhled většiny pokojských ve venkovských hotelích. A přesto bylo něco přitažlivého, téměř patetického v její bledé tváři, v níž plály intenzivně temné oči. Uvolnila mu jednu židli. Opravdu vás poslal Alen? Ne. Nevíš, že jste tady? Když to říkala, podívala se ustrašeně po dveřích a zůstala stát přichystaná bránice. Nebojte se. Jste od policie? Ano i ne. Co se stalo? Kde je Alen? Nejspíš doma. Víte to určitě? Kde jinde by měl být? Zkousla red, na němž se objevila krev. Byla velice nervózní a byla to chorobná nervozita blesklo mu hlavou, jestli nebere nějaké drogy. Kdo vám o mě řekl? Jste už dlouho doktorovou milenkou? Řekli vám to? Tvářila se jako učiněné dobrotisko a nestálo ho to ostatně žádnou námahu dát jí najevo svoje sympatie. Vy jste právě vstala? Zeptal se místo odpovědi. Proč vás to zajímá? Měla nepatrný italský akcent, ne moc. Nemohlo jí být více jak třicet let a její tělo pod špatně ušitým županem bylo stepilé. Jen hruď, která bývala asi vyzývavá, byla trošku ochablá. Neobtěžovalo by vás posadit se vedle mě? Nevydržela na místě. Z horečnatými pohyby popadla cigaretu. Zapálila si. Víte určitě, že ale nepřijde? Toho se bojíte? Proč? Žárlí. Nemá žádný důvod žárlit na mě. Žárlí na každého muže. A podivným hlasem dodala. Dobře dělá, má pravdu. Co tím chcete říct? Že na to má právo. Miluje vás? Myslím, že ano. Vím, že za to nestojím, ale... Opravdu se nechcete posadit? Kdo jste? Komisař Megre od kriminální policie z Paříže. Slyšel jsem o vás. Co tu děláte? Proč jí neříci pravdu? Přijel jsem náhodou, abych se setkal s přítelem, kterého jsem léta neviděl. Ten vám řekl o mně? Ne, setkal jsem se také s vaším přítelem Alenem. Vlastně dnes večer jsem pozván k němu. Cítila, že nelže, ale ještě se neuklidnila. Přesto si přitáhla židli a hned se však neposadila. Není-li zrovna teď v nepříjemné situaci vydává se v nebezpečí, že v ní dříve či později bude. Proč? Podle toho, no jakým to řekla, usoudil, že už ví. Někteří lidé si myslí, že on je možná tím člověkem, kterého hledáme, kvůli těm vraždám? To není pravda, to není on. Neměl žádný důvod. Přerušil ji a podal jí dopis, který mu souce nechal. Přečetla ho s napjatým výrazem ve tváři a se svraštěným obočím. Ráda bych věděla, kdo to psal. Nějaká žena. Ano, a určitě žena, která tu bydlí. Proč? Protože nikdo jiný nic neví. Přísahala bych, že ani tady v domě nikdo neví, kdo on je. To je msta špinavost, ale nikdy. Posaďte se. Konečně se k tomu odhodlala a pečlivě překřížila cípy županů přes náhé nohy. Jste už dlouho jeho milenkou? Nezaváhala. Osm měsíců a jeden týden. Málem se usmál té přesnosti. Jak to mezi vámi začalo? Pracovala jsem jako číšnice v kavárně u pošty chodíval tam občas odpoledne a sedával vždycky na stejné místě u okna, odkud pozoroval lidi venku. Všichni ho znali a zdravili, ale nepouštěl se se mnou do řeči. Po nějaké době jsem si všimla, že mě pozoruje. Pohlédla na něho vyzývavě. Chcete opravdu vědět, jak to začalo? Tak dobrá, povím vám to a uvidíte, že není takový, jak si myslíte. Ke konci chodíval na skleničku večer. Jednou zůstal až do zavírací doby. Já měla spíš chuť dělat si z něho legraci kvůli těm jeho velkým očím, které ze mě nespouštěl. Toho večera se měla venku schůzku s obchodníkem svínem, se kterým se určitě setkáte. Zahnuli jsme doprava uličkou a... A co? No, a usadili jsme se na lavičce na Martově poli. Chápete? Nikdy to netrvalo příliš dlouho. Když bylo povšem, šla jsem přes náměstí domů a uslyšela jsem za sebou kroky. Byl to doktor. Trošku jsem se bála. Otočila jsem se a zeptala se ho, co mi chce. Byl celý rozpačitý, nevěděl, co říci. Víte, co mi nakonec zašeptal? Proč jste to udělala? A já se dala do smíchu. Vadí vám to? Moc Mocně to mrzelo. Proč? A tak se mi nakonec přiznal, že mě miluje, a že se mi to nikdy neodvážil říci, že je moc nešťastný. Usmíváte se? Ne. Byla to pravda. Megre se neusmíval. Dovedlo si dobře představit Alena Vernua v téhle situaci. Chodili jsme do jedné nebo dvou hodin do rána po hrázi, a nakonec jsem to byla já, kdo brečel. Šel s vámi sem? Ten večer ne. Trvalo to celý týden. Ty dny trávil skoro všechen čas v kavárně a hlídal mě. Žárlil dokonce na to, že jsem poděkovala zákazníkovi za spropitné. Žárlí pořád. Nechce, abych chodila ven. Bije vás? Zvedla bezděčně ruku k podletině na tváři. A jaký sklouzl župan? spatřil, že na pažích má další modřiny, jako by je byly pevně sevřely silné ruce. Má na to právo, odvětila ne bez hrdosti. Stává se to často? Skoro pokaždé. každé. Proč pak? Když to nechápete, nemůžu vám to vysvětlit. Miluje mě. Musí žít tam dole se ženou a dětmi. Nejenže nemiluje svou ženu, ale nemiluje ani svoje děti. To vám řekl? Vím to. Podvádíte ho? Zmlkla. Upřeně na něho hleděla s divokým výrazem. Pak? To vám řekli? A tlumeně. První dobou se to stávalo, když jsem ještě nechápala. Myslel jsem, že je jako ostatní. Když člověk začne jako já ve čtrnácti letech, nepřikládá tomu důležitost. Když se to dověděl, myslel jsem, že mě zabije. Neříkám to jen tak. V životě mi nikdo nenahnal takovou hrůzu. Celou hodinu ležel natažený na posteli, oči upřené na strop, pěsti zaťaté. Neřekl ani slovo a já cítila, že děsně trpí. Začal jste znovu? Dvakrát nebo třikrát. Byla jsem dost hloupá. A od té doby? Ne, Chodí k vám každý večer? Skoro každý večer. Čekala jste ho včera? Zaváhala, přemýšlejíc, k čemu by na základě jejich výpovědí mohl dospět, protože chtěla stůj co stůj chránit Alena. Jaký je v tom rozdíl? Musíte si přece něco nakoupit. Nechodím až do města. Na rohu ulice je malého kinářství. Zbývající čas jste zavřená tady? Nejsem zavřená. Dokazuje to, že jsem vám otevřela dveře. Nikdy neřekl, že vás zavře. Jak jste to uhodl? Udělal to. Na jeden týden. Sousedi si toho všimli? Ano. A proto vám vrátil klíč? Nevím. Nechápu, kam ti míříte. Milujete ho? Myslíte si, že bych vedla takovýhle život, kdyby ho nemilovala? Dává vám peníze? Když může? Myslel jsem, že je bohatý. To si myslí kde kdo, zatímco on je na tom přesně jako nějaký mladíček, který si musí tátovi říkat každý týden o trošku peněz. Žijou všichni v jednom domě. Proč? Co já vím? Mohl by pracovat. To je jeho věc, ne? Otec ho nechává celé týdny bez halíře. Megré pohlédl na stůl, kde byl jen chléb a máslo. Je tomu tak právě teď? Pokrčá rameny. Co na tom záleží? Já si taky kdy se dělala představy o lidech, o kterých se myslí, že jsou bohatí. Fasáda ano. Velikánský dům a nic v něm. Nedělají celý čas nic jiného, než že se namáhají, aby ze starého vymámeli trošku prachu a dodavatelé čekají někdy celé měsíce, než dostanou zaplaceno. Myslel jsem, že ale nová žena je zámožná. Kdyby byla prachatá, nebyla by si ho vzala. Představovala si, že on je. Když zjistila, že tomu tak není, začala ho nenávidět. Zavládlo dosti dlouhé mlčení. Megre se nadspával dýmku pomalu a zasněně. Co pak si myslíte? zeptala se. Myslím, že ho opravdu milujete. To je toho. Její ironie byla hořká. Jen mi vrtá hlavou, pokračovala. Proč jsou lidi hned proti němu? Četla jsem noviny. Neříká se nic přesného, ale cítím, že ho podezřívají. Zrovna před chvílí jsem zaslechla oknem ženské, jak se bavili schválně nahlas na dvoře, aby mi neušlo ani slovo z toho, co vykládali. A co říkali? Že v momentě, kdy hledají blázna, nemusí chodit moc daleko, aby ho našli. Předpokládám, že vyslechli scény, které se u vás odehrávaly. No a. Najednou se skoro rozhořila a vstala ze židle. Tak vy si taky budete myslet, že je blázen, protože se zamiloval do holky jako jsem já a protože není žárlý? Megre vstal také a aby jí uklidnil, pokusil se jí položit ruku na rameno, ale ona ho rozhněvaně odstrčila. Jen to řekněte, jestli si to nemyslíte? Já si to nemyslím. Myslíte si, že je blázen? Rozhodně ne, protože vás miluje. Ale přesto je? Pokud se nedokáže opak, nemám žádný důvod, abych dospěl k takovému závěru. Co to přesně znamená? To znamená, že jste hodné děvče a že. Nejsem hodná, jsem flundra, jsem coura a nezasloužím si, aby. Jste hodné děvče a já vám slibuji, že udělám, co je v mých silách, aby byl odhalen skutečný vyník. Jste přesvědčen, že to není on? Vzdychl stísněně a z rozpaku si začal zapalovat dýmku. Tak vidíte, že se to neodvažujete říci? Jste hodné, děvče Luizo. Přijdu asi ještě za vámi. Ona však ztratila důvěru a když za ním zavírala dveře, vrčela. Vy a vaše sliby. Ze schodiště u jehož úpatí na něho civěli děti, jako by zaslechl, jak dodala sama pro sebe. Nejste stejně nic jiného, než hnusný policajt.